Takže první by byl inženýr Novotný, by nás uvedl do nějakých dat a potom bychom požádali pana vrchního ředitele Davida Surého, aby nám řekl záměr za ministerstvo a pak bychom tedy realizovali tu panelovou diskuzi ve smyslu, že by ještě bych požádala pro další prezentaci má paní Havlíkerová z iniciativy Zálohujme a potom bychom spustili teda tu panelovou diskuzi k tomu, co jste tady slyšeli. Jasně, ano, ano. Jenom pro vaši informaci, potom by vystoupili. Českou asociaci oběhového hospodářství. Doktor Kudvar za svaz města obcí inženýr Jiránek. Máme tady i zásadnou návštěvu ze Slovenska, pana doktora Michala Kiču, který byl státním tajemníkem ministerstva životního prostředí Slovenska v době, kdy se zálohování zavádělo a podílel se vlastně i na výběru toho správce systému, takže ty informace ze Slovenska budou velice zajímavé a potom ještě tady máme i z Evropského parlamentu pana Ladislava Hegyho, který je teda online, doufám, že se to podařilo, že je připojený. Je připojený. Tak děkuji za slovo. Já se tady trošku slyším, ale na online je mě dobře rozumět. Já mám trošku indisponovaný hlas, tak se budu snažit ho namáhat. Já jsem si připravil prezentaci na téma zálohování nápojových obalů z pohledu cirkulární ekonomiky nebo toho oběhového hospodářství. Ano, to téma je mnohem širší a náš institut zkoumal to zálohování z pohledu ekonomického dopadu na obce a tak dále. Nicméně já, jelikož mám tady omezený čas, jsem se zaměřil vyloženě na to, jak jí dává smysl zálohování nápojových obalů z pohledu cirkulární ekonomiky neboli oběhového hospodářství. Když se podíváme na čísla, tak kdyby to fungovalo, tak vám teď přepnu slide. Tak, tady mám nějaké základní informace, jsou to statistiky z roku 2021 z České republiky. Teď začnu pár slajdů tak jako ze široka, abychom se dostali k tomu konkrétnímu. Komunálních odpadů my vyprodukujeme zhruba 5,4 milionů tun, z toho to je ten předchozí slide. Z toho směsný komunální odpad je prakticky polovina a zbytek je nějakým způsobem tříděný odpad. Jak vidíme, tak plasty je 171 tisíc tun, papír 355 tisíc tun, nejvíce biologicky rozložitelného odpadu. Takže polovina odpadů je směsný komunální odpad. Když se podíváme na způsob nakládání s tím odpadem, to nefunguje. Jo, pardon. Tak, ne, takhle. Tak, skládkování je zase zhruba jedna polovina, 2,5 milionu tun, do recyklace jde 1,3 milionu tun, energetické využití nějakých 850 tisíc tun a kompostování 660 tisíc tun. Zase, jo, polovina toho odpadu komunálního se skládkuje. Česko můžeme považovat za jednu z skládkařských velmocí. Je to náš velký problém odpadového hospodářství. Když se podíváte na vývoj skládkování, tak vlastně v roce 1995 jsme skládkovali téměř veškerý komunální odpad, což bylo 2,9 milionů tun. Od té doby uplynulo prostě 30 let a my zdánlivě odkláníme odpad ze skládek, protože se nám snižuje procento komunálního odpadu, které na skládky ukládáme. Nicméně, když se podíváte na ty absolutní hodnoty, tak ty se absolutně nemění. My jsme za 30 let neudělali žádný pokrok v tom, kolik komunálního odpadu vyvážíme na skládky, pořád je to něco na 2,5 milionů tun. Takže tady v tomto sice napoděláme pokrok, ty procenta, většinou nebo často je to administrativní pokrok, ne nikoli zbytečný, tak dá se říct, že skládkování komunálního odpadu je v České republice problém, který se zatím nedaří moc řešit. A tady mám nějaké ilustrační obrázky, na té skládce končí opravdu
Opravdu všechno. Tak, řešení pro smyslný komunální odpad. Institut cirkulární ekonomiky dělá pravidelně už posledních snad 9 let nebo kolik analýzy smyslného komunálního odpadu na obcích, městech v různé roční doby, takže ty data máme poměrně robustní. Tady mám jeden z výsledků analýzy, protože my každou analýzu takhle rozložíme, nafotíme, dáme k tomu ty čísla, vlastně to třídíme to až do posledního jednotlivého odpadu. Tak když se na to podíváme, tak řešením je pro komunální odpady, pro ty směsné komunální odpady, zbavit se bioodpadu, to vlastně ušetříme zhruba 40% hmotnosti. Pak když zrušíme, nebo když nějakým způsobem odkloníme ze směsného odpadu plechovky a petlahve, to jsou tady ty dvě hromady, tak máme další část vyřešenou hlavně na objemu a ten zbytek, tak to jsou plasty, papír, tetrapaky, nějaká elektronika, to je to, co už dneska třídíme a potřebujeme to zintenzivnit třeba nějakými systémy PSU-trou. Co nám tam zbyde? Nějaký směsný komunální odpad v podobě plen, nějakých ubrousků, kompozitních a ušpiněných obalů. Jo, takže takhle, když to vezmu více ze široka, a teď už se budu dostávat postupně k tomu zálohování, jednotlivý tady ty streamy je potřeba z toho směsného odpadu odstranit a zrecyklovat. To znamená vůbec je nedostat do toho směsného odpadu nebo do té sféry toho komunálního odpadového hospodářství. A vedle teda těch bioodpadů jsou to právě ty petlahve a plechovky, které tvoří poměrně významnou část, co se týče objemu. Jo, když každý ten stream odpadu budeme hodnotit podle tří hledisek, což je objem, hmotnost a hodnota, tak ty petlahve a plechovky mají nízkou hmotnost, ale velký objem a velkou hodnotu. A každý ten odpad, který má alespoň jednu tady tu z těch tří složek významnou, se vyplatí nebo by se měl z toho směsného odpadu dostat. A ty nápojové obaly mají hnedka dvě ty složky významné. Oni jsou tam objemově významné a mají velkou hodnotu. Proto má velký smysl je úplně odstranit z toho odpadového systému a řešit je zvlášť separátně v nějakém uzavřeném kruhu, ke kterým právě vede to zálohování. Tak, to, co nám tam zbyde, když uděláme tady ty kroky, které jsem tady představil, tak to jsou právě tam ty v rohu, ty odpady, co vidíte, směsný, nějaký kompozitní materiály a nějaký zbylý tady stavební nerecyklovatelné odpady, to je celý. A máme vyřešený směsný odpad. Tak, teď jdeme konkrétně tak k tomu zálohování nápojových obalů a zase z pohledu cirkulární ekonomiky. Všichni znáte hierarchii nakládání s odpadem, kdy na prvním místě je předcházení vzniku odpadu, až potom na nižších příčkách priority je recyklace, energetické využití, potom spalování a úplně na chvostu nejmíň preferovaný způsob nakládání s odpadem je skládkování. Cirkulární ekonomika se snaží ty materiály držet co nejdále v procesu a generovat co nejméně odpadu. Když se podíváme na zálohování, tady je kvízová otázka, to si každý může položit, jaký druh odpadu z pohledu cirkulární ekonomiky je nejlepší. Je to ten, který vůbec nevznikne. Zálohování právě nám přestává nálepkovat ty nápojové obaly jako odpad, úplně jako má za cíl, aby vymizely z toho odpadového systému, stává se s ní pouze surovina, která putuje mezi výrobcem a spotřebitelem. Tady máme nějaká čísla konečně. V současné době tím, že ty nápojové obaly my se snažíme dávat zpátky do toho systému skrze ten obecní odpadový systém, že ho vlastně z něho uděláme odpad a pak pracně ho zase z toho třídíme, kdy se nám vrátí ve výrazně menším množství, než když jsme ho dělali na trh a ve výrazně horší kvalitě, co se týče těch petlahví, tak tady máme ty konkrétní čísla. Na trh se udá zhruba 47 tisíc tun petlahví, ono je to kolem 50 tisíc tun, ono prostě to číslo je zhruba takovýhle, 1,8 miliardy kusů. Daří se vyzbírat, zase oficiální číslo je 73%, z toho na třídících linkách zhruba třetina se nevytřídí k recyklaci a jde na skládkování nebo na spalování, takže zhruba z těch udaných petlahví, které jdou v České republice za rok na trh, se zhruba necelá polovina nebo kolem poloviny odevzdá do recyklace tady tím odpadovým systémem. To znamená, že ta druhá polovina končí jako vyplýtovaná na těch skládkách, jak jsem ukazoval, nebo úplně někde mimo systém. U plechovek je to ještě mnohem horší. Plechovky jsou v České republice čím dál populárnější, to znamená i my v těch analýzách odpadů je nacházíme čím dál častěji. Teď se uvádí, že se na trh dává 15 000 tun každý rok,
Z toho 26% se vybere, z toho malá část jenom přes ty obecní systémy, část se dá prostě do sběrných surovin a tak dále, je to 26% dohromady. A ten zbytek, těch 74%, 11 100 tun hliníkového plechu končí především ve směsném odpadu a právě na těch skládkách. Co je ale ještě nutno říct, tak z těch PET lahví, které projdou tady tím otevřeným systémem, už se nemůžou z velké části vyrobit znova PET lahve, protože tím, jak je ten systém otevřený, tak ono na cestě se dochází k kontaminaci s ostatními plasty a ten výsledný polymer už není tak kvalitní, aby bylo možné ho certifikovat na využití ve styku s potravinami a proto se z něho vyrábí spíš nějaké jiné výrobky, jako pásky, navázání palet, nějaké flísové bídy nebo koberečky do aut. To znamená, dochází tam k downcyklaci. S tím zálohovým systémem, podle zkušeností, by ten výsledek měl být následující. Vlastně jak v PET lahví, tak plechovek by se mělo vybrat podle zkušeností ze zahraničí více než 90%. Já tady mám napsaný 95% a 95% vlastně jde do recyklace. Jo. Tam už nedochází k tomu, že by něco odpadalo na třídnicích linkách. Ty vybrané plechovky jdou veškeré do recyklace, PET lahve se ještě rozstřídí podle barev a jdou zase na recyklaci. Ale co je důležité, tak ten plast je prostě čistý. Jo? Ten nemá kde se zkontaminovat, protože tím uzavřeným systémem, do kterého ty PET lahve vstupují přes kontrolní bod, ten kontrolní bod je buď to ten člověk, co přejímá tu lahev, anebo ten automat, který skenuje, kontroluje, jestli v ní něco není, tak tím pádem je zaručená ta čistota a je možné to použít zpátky pro výrobu PET lahví a ten materiál výcyklu se zkracuje, uzavírá, je kontrolovaný. Takže to je jakoby ten rozdíl toho současného systému a toho zálohového a ta výhoda je v tom, že dostáváme více materiálu, který je v lepší kvalitě. Tak, kam v současnosti mizí PET lahve a plechovky? Teď to mám hodně obrázkový, ale já to jenom prolítnu. Těch 12 000, zhruba 690 tun, to je množství, které se vůbec nevytřídí ani do té žluté popelnice, končí nám to ve směsném odpadu a v České republice to prostě putuje na skládku. Malá část do spaloven, většina jde na skládku, to máme, to je to, co není vytříděné. U plechovek je to 11 100 tun, černá popelnice, skládka. Dohromady máme téměř 25 000 tun cenného materiálu, který tím, že tam není zahrnutá ta motivace, která by motivovala lidi to vracet, tak to, co je založené na dobrovolnosti, má takovýhle výsledek, vlastně polovina materiálu vyplýtvaná. Další část, zhruba 30% těch PET lahví, které už teda jdou do té žluté popelnice, tak zase odpadnou z toho systému a nedojdou k recyklaci, protože se prostě nevyberou na té třídicí lince. Toto je fotka ze Sako Brno, kde jsem navštívil tu třídicí linku, když jsem se pak díval na tento pás, který už takhle jede do té spalovny, tak jsem tam našel asi 5 lahví ještě. Jo. Prostě to, co si ty lidi v té rychlosti nevšimnou, jsou to ty červené lahve, jedna je tam žlutá, jo, nebo jsou barevný, mají za úkoly nevybírat a tak dále. Tak tímto způsobem prostě nám zase proplouvá plast, který se nevyužívá. Dále další část končí jako littering, to určitě jste byli svědky kolikrát někde na kraji města nebo někde na turistických cestách, ve veřejných prostranstvích jako smyslný komunální odpad, zvlášť v Praze, Brně je to hodně patrné, když chodíte kolem těch košů, prostě dominují tam objemově nápojové obaly. A co se týče, tak to jsou ještě jednou ty černé popelnice na SKO. My jsme si udělali výpočet, že ta část, ty procenta, které končí v černých popelnicích, my máme zkušenost s analýz odpadu, že jsou často nesešlápnuté. Když někdo netřídí odpad, tak ho ani nesešlapuje. Tak jsme udělali výpočet, že když je sešlápneme jenom asi o čtvrtinu, tak to množství těch PET lahví a plechovek, co končí v černých popelnicích, zabírají místo zhruba v objemu 600 tisíc těch kontejnerů černých. Jo, a je to 20 tisíc nebo 30 tisíc popelářských vozů plných. Ono to není úplně zanedbatelné množství, protože když toto se odstraní z těch černých popelnic, tak je to úspora asi 89 milionů korun, když se to potom přepočítá na ty výsypy, kdy beru jenom 150 korun za výsyp černé popelnice, což jsem ještě docela jakoby při zemi. Teď jsem si připravil obrázky z našich odpadových analýz. Nám vychází v průměru, tady toto je kompletní rok 2022, 1,1% PET lahví, když udělám nějaký diskont za nějaké znečištění a tak dále, tam prostě do 1% PET lahví ve směsném komunálním odpadu. K tomuto číslu se dostává i Ekokom a dostávají se i ostatní analyzátoři, kteří analyzují směsný komunální odpad zhruba do 1% PET lahví a zhruba 0,5% těch nápojových plechovek.
abyste si představili, jak to vypadá. Jsem tady ukázal pár fotek z těch analýz. Prostě vždycky je to takováhle hromádka. Toto je Litomyšl, tam bylo 1,2%, Petlahví 1,7%. Nápojových plechovek, tam bylo tam nadprůměrně hodně. Tak to vypadá. To je zhruba vždycky z 300 kilo komunálního odpadu směstního. Jo? Takovýhle množství plechovek a petlahví. Toto je Votice 1,4%, petlahví 0,7% plechovek. Tady to máme ze zástavy rodinných domů z Votic zase, jo, tady 1,6 a 1%, Kaplice 0,9, 0,9 plechovek, to bylo z bytových domů, to je z rodinných domů zase 1,2, 0,6, jenom pro představu, Ústí nad Orlicí podobně. Můžu poprosit o vodu? Jo. Tak, Dílovice, jak vidíte, tak vždycky ty výsledky jsou hodně podobné. No. Je to do toho 1%. Takovýhle množství je zhruba na 300 kg směsného komunálního odpadu. Trojanovice 0,4% plechovek, 0,7% petlahví. Rekordní jsme měli ve Volarech, tam bylo skoro 3% plechovek a 1,5% petlahví. Dělali jsme i v Duchcově, tam to bylo podobné. Tady v těch periferiích. Tak, obchodní centra, jo, teď toto jsme se bavili o obcích a městech, ale ty obchodní centra a instituce, ty na tom jsou ještě mnohem hůř. Toto je čerstvá analýza tady z jednoho velkého pražského obchodního centra. Tam těch petlahví bylo 7% a hliníkových plechovek 2%. Prostě v ten odpad, který se vybírá jednak od těch restaurací a z té pasáže, tak tam je na průměrné množství petlahví plechovek. Instituce Univerzita Palackého v Olomouci, zase 3% petlahví, 2% plechovek, byť na univerzitě se třídil odpad. Jo, takhle to končí ve směsném odpadu. Univerzita, energetiáky a tady prostě nějaký pití pro studenty. Fotbalový zápas zase, jo, tady bylo 40% petlahví. Prostě ten odpad z fotbalového zápasu, máte to samej plast, skoro tam není směsný odpad, ale jde to do směsi. Jo? Tak abyste jenom viděli, že to není o těch obcích, je to i o těch institucích, kde by měli třídit odpad, ale neděje se to prakticky. My jsme toho svědky právě na těch analýzách. Co je zajímavé, tak na těch obcích a městech samozřejmě vybíráme, jako třídíme i to sklo. A když se podíváte na ty výsledky, když nafotím jakoby to sklo, který končí v tom odpadu, nenajdete tam zálohovanou pivní lahev. Jo, ta pivní lahev se tam sem tam objeví, ale je to třeba každá třetí analýza, že tam objevíme pivní lahev. Jinak tam vůbec nejsou a někdy tam třeba jsou dvě a ještě zavřený nebo něco takového, takový případ. Ale v tom skle ty pivní zálohované lahve prostě nejsou. A to beru jako důkaz toho, že ty zálohy fungují. Byť jako vrátit pivní lahev je náročnější, dostanu méně peněz, je těžší, cinka a přesto se vrací, protože se to lidi naučili. Tak. A poslední takový do diskuze, takový vstup. Jak jsem říkal, to číslo petlahví, nebo množství petlahví ve směsném komunálním odpadu, my to odhadujeme zhruba na 0,9%. A je to průměr z mnoha analýz, je to vážený průměr a zhoduje se to i s ostatníma analýzama. A pokud by to takhle bylo, tak z těch 2,6 milionů tun směsného komunálního odpadu máme zhruba 23 700 tun PETu. Když to ty oficiální čísla, které hovoří o tom, že se vyzbírá 73% petlahví, by znamenalo, že tam bude polovina, že tam bude jenom nějakých 12 000 tun petu. Takže tam je nějaký jakoby nesoulad. Já trošku pochybuju o tom, že to číslo 73% je jakoby přesné. Podle mýho názoru je to něco pod 70%, mezi 60-70%. To znamená, že ta míra toho třídění není tak vysoká, jak se uvádí a opakovaně nám to potvrdují ty analýzy, že opravdu v tom směsném odpadu odplouvá víc než těch 27%, který se oficiálně uvádí. Jo, takže vlastně ta oficiální čísla jsou poloviční. Takže když by to bylo takhle, tak o to víc dává smysl zavést to zálohování a zlepšit ten systém nakládání s tímto konkrétním druhem materiálu. Tak to je pro mě za mě všecko. Já jsem se opravdu snažil na to podívat teď čistě z pohledu cirkulární ekonomiky, nicméně v následující diskuzi jsem schopný se bavit mnohem širší, jako z větší šíře tady o tom tématu, třeba ekonomika, případně nějaký další aspekty. Děkuji za pozornost. Eva mě bude šlapat. Pani Zinka Tylová se zachraňovala s vodou, ale může jí to trvat trošku dlouho.
A myslím si, že měla být další prezentace paní... Jo? Tak tam můžete zatím pustit asi. Já to spustím teda. Případně nejsou nějaký dotazy třeba... Mlečet. Ano? Já si myslím, že fungují ty odpadové proudy tam na konci, když se ty teplá PD se šlápnutí projdou tu křídičku a jdou se skládkovat. Tam je pak na konci nějaká drtička, tam se to prostě dá fakt už jako skládka, kde se šlápnutí a zabírá to taky, kdy budeme na Ostravu. A ptáte se na Ostravu nebo na Prahu? Směsný odpad, myslíte? Vlastně, protože já jsem tady nedělal ty že existují třídičky na smyslné umrání odpadu, kde to z toho vyberou většinou. A samozřejmě umyslí, že tam nechají ty pevky, které jsou žlutí třeba, protože ty z velké části obsahují olej a to, když se dostaneme do recyklace, tak je to obrovský průšvih, protože on tady mluvil o nápojových petkách, ale mléční nápoje, nejsou ty správní nápoje. Jak se to posunulo teďka? Už je skončilo. No, jako jo, tak odpovím na to asi. Mlečné nápoje si to bude zálohované, kdyby se vrátil stejný světem. Já bych rád to pověděl, pak navážu. Léta jsme učili lidi, že celkem hlubové nepatří. Tak jestli teda já se můžu, já tomu mohu ujmout. Je tady dotaz, abych rád na něj odpověděl. Vy jste se ptal, jestli když v tom směsném odpadu je PET-láhev, tak když je zavřená, tak prostě zavřená zůstane dalších 200 let na té skládce. Protože tady, jak jste uvedl, že máme třídicí linky, které to dokážou vytřídit, my máme kapacitu, nevím, na kolik, 2-3% odpadu, jako v České republice. Máme tři třídicí linky, nebo čtyři, jedna nefunguje a potřebovali bychom jich 80 takových, jo, takových, jak máme, takže to vůbec neberu v potaz, že máme nějaké linky, které to vytahávají. Prostě tak, jak se to dostane do černé popelnice, ne, nezměněný to jede prostě rovnou na skládku nebo spalovny. No do černé, jestli tě můžu ještě doplnit, jako směsný třídí jedině Ostrava a má 10% vytřídění. Jo, takže... ale třídí opravdu na té lince směsný odpad. Jako, no, to ale je to vytřídí. Jenom 10%, je to jenom 10%. 10% materiálu z toho vytřídí. Ano, prostě máme mít 60% příští rok, jo, prostě 10% materiálu. Dobře, takže a z pohledu cirkulární ekonomiky není rozumné prostě smíchat odpad dohromady a pak ho třídit. Je to velice energeticky náročné na distribuci. Ideální způsob je u producenta ten odpad rovnou rozstřídit a pak ty čistý materiály recyklovat. Tak tím já končím. Dobře. A já bych teda to udělala teďka tak, že by pan vrchní ředitel Sudí... No, já nevím, jestli by jako nebylo dobrý, že byste představil, proč se MŽPL rozhodlo to zálohování řešit, i když částečně na to tady navodil už pan Novotný. Jo, protože... Že by diskutovat. Ne, tak já si myslím, že bychom dali některé údaje dohromady a pak začala by ta diskuze. Jo, a pak by, když tak, se požádala vás. Tak... Krásný dobrý den, nebo večer spíš, a já se slyším dvakrát. A to si... No to nebudu utušit. Ale já si myslím, že teď je... Už vidím, kde to je. Ne, není. Tak vy jste se ptala, proč se ministerstvo... Ano, abyste představil ten záměr. Zálohovat. Tak ministerstvo životního prostředí se rozhodlo zálohovat... Proto... jste se naslyšel. Já jsem se slyšel, tak to je to jednoduchá matematika, protože vlastně po situaci, kdy jsme plnili stanovené cíle a kdyby jsme se nezálohovali, tak máme prakticky rok a půl na to, aby jsme v roce 2026 dosáhli sběru 80% sběru plechových nápojových obalů. No, jako nebudu vysvětlovat to, co vysvětloval kolega Novotný, ale pokud bychom byli schopni splnit tuto domácí úlohu, jak se často ze strany některých odpadových společností říká, tak bychom mohli nezálohovat.
Jo, ale v situaci, kdy plníme 27% sběru plechové, zbytek z jedné třetiny ve spalovně, kde ten materiál je ještě hypoteticky využitelný, ale zbytek končí skutečně na skládce, což jsou 10 000 tun, už jakoby přes 10 000 tun materiálu, který končí na skládce, tak bez záloh, to prostě nejde. Protože Evropa říká, nechcete zálohovat? Fajn. Budete ale muset do roku 2026 splnit těchto 80% a pak nám předložíte návrh, jak v roce 2029 budete plnit nikoliv 80%, ale těch 90%. Pokud by v buzovkách ta strana odporující se rozhodla, že se teda nechce zálohovat, bychom museli mít tady tenhle plán. A my jsme několikrát vyzývali teda, jako jaký by byl ten plán, pokud bychom se teda rozhodli nezálohovat. Ten plán předložen není, jo? Protože pokud se veřejně řekne i ze strany společnosti EKOKOM, že prostě jako tím, že tam je ten plech, tak to prostě jako hold jinak nejde udělat, tak se omlouvám, jako v vozovkách ze strany některých subjektů, je to nejenom hra o čas, jako do jaké doby jako jsme schopni v vozovkách nezálohovat. Ale prostě to, že Česká republika bude zálohovat, je vlastně jasná. A otázkou je, zda si to můžeme udělat, protože to bylo taky jakoby častou kritikou, proč ministerstvo životního prostředí řeší něco, co řešit nemusí. Já si to úplně nemyslím. Jako vidíte, jak se dlouho připravuje legislativa v České republice, kolik subjektů se cítí být povoláno do té debaty, protože nic proti jednotlivým připomínkovým místům, jo, ale taková asociace krajů k tomu má nějaké negativní stanovisko, ale odpadové hospodářství prostě dlouhodobě odmítá řešit. Jo. Mě tady jako chybí ta vyváženost, protože pokud by kraje přišly s tím, že vlastně se chtějí zapojit do té debaty a pomoci v odpadovém splnění cílů odpadového hospodářství, tak by to bylo připomínka zcela relevantní, ale není tomu tak. Ty některé připomínky vlastně byly cetrlové, úplně stejné slovo, sled, skopírované a potom se vlastně udělala ta velká bublina, jo, že máte jako 700 připomínků a když jednu připomínku, respektive 100 připomínek jsme vypořádali jedním argumentem, tak vlastně jako něco špatně, jako ve státě dánském. Čili pokud bychom splnili tady tu, tak bychom nemuseli zálohovat. Druhá část je taktéž matematická a ta matematická spočívá v této úvaze. Pak, když Češi třídí ze 75%, a jste schopni pouze motivovat nějakými pozitivními, ono to není slovo motivovat správně, protože spíše bychom měli stimulovat. Ta motivace je vnitřní, stimulace je vnější. Takže měli bychom nějakým způsobem stimulovat k tomu, aby teda jako lépe třídili, tak bez toho ekonomického nástroje nezvládneme to pouze edukací. Prostě fakt to nezvládneme jenom jako edukací. Ta Gaussova křivka prostě mluví jasně. Dosahovali bychom vždycky maximálně těch 80% výsledků. Já jsem veřejně říkal, že asi by zálohy nedávaly smysl v situaci, kdyby ty cíle byly nastavené 80%. I u toho plechu bychom to možná za nějakých 6-7 let jako zvládli. Ty poplatky by se musely zvést jako drakonicky, jako kombi musel udělat jako heroický výkon. Zároveň obce by museli jako nainvestovat jako do sběru plechu. Čili toto jsou jako základní vzorce nebo základní podmínky k tomu, abychom mohli vést debatu o tom, že Češi nepotřebují zálohovat. Jo? A pak se můžeme bavit o dalších jako konsekvencích, jestli se petky musí sešlapávat nebo nemusí, jak moc je to komfortní pro zákazníka nebo není, kdo to všechno zaplatí. Jo? Je to asi stejné, jako kdyby se chtěl vyhnout vojenské službě a musel bych být nemocný, ale bych jako furt byl zdravý. Jo, tak to je úplně to samé. Nebo chtěl bych jako mít postavený rodinný dům do nějakého měsíce a ten zedník by mě říkal těsně před předáním už jenom okna, ale ještě nestojí ani hrubá stavba, tak to je přesně ono. Jo, prostě nejsme v té situaci, že bychom si mohli vybrat nezálohovat.
A to je jakoby ta nejpodstatnější část. V momentě, kdy se schválí PPWR, což se schválí v uvozovkách mahem, protože to bude takzvaný Ačkový bod, není žádná indikace, že by se mělo cokoliv odkládat. Jasné, že se odpadové společnosti snaží jako co nejvíc jako odložit tento zákon, respektive toto nařízení, tak prostě nic jiného nezbyde, než zálohovat. Jo? Takhle jednoduché to je. A ty ostatní věci, to se můžeme jako bavit asi na základě nějakých dotazů, které určitě jako přijdou. Jo? Jestli na to doplatí obce, nebo na to doplatí zákazník, nebo co je vlastně cílem, protože já bych se nedotkl obcí, já mám trošku pocit, že si jako život vlastně bez toho PETu nedokážou představit, ale vlastně ono tak není. Jo? Prostě jako teď si představme jako just imagine, jako by PET nebyl. Jo? Tak co se stane? No? Všichni by začali jako používat více cestné nápojové obaly, typicky sklo, nebo by se přišlo do hliníku, nebo prostě zkrátka by nebyl PET. Jo, jako ukazuje se ta jako chybovost toho odpadového hospodářství, že se vlastně spoléhá jako na nápojový PET. A abych byl upřímný, je to vlastně o obrovské míře pohodlnosti pro ty společnosti, které musí plnit nějaké cíle, respektive EcoCom, v konečném důsledku, protože EcoCom plní ty cíle snadno přes nápojový PET, potažmo ty třídící linky, protože ty třídící linky vlastně musí dosahovat nějakých výkonů. Česká republika musí dosáhnout recyklace 50% v momentě, kdy tam je započítávaný PET, v momentě, kdy je nejlépe separovatelnou komoditu právě ten PET, který je na těch třídících linkách, dobře rozpoznatelnou komoditou a celý ten biznis je vlastně postavený na to, vytáhněte folie, vytáhněte plastové nápojové obaly, není to jenom ten PET, protože to je taková mediální zkratka, tak ta technologie těch třídících linek je poplatná té době. Jo. My se tady bavíme o tom, že přes ty třídící linky projdou tisíce tun hliníkových obalů, ale pouze 10 z těch 140 třídících linek je schopné ten hliníkový obal jako separovat nějakou technologii. Zbytek prostě si musí spolehnout jako na ruce, oči kvalifikovaného nějakého zahraničního pracovníka. Dobře, děkuju. Já jenom teda k tomu přidám, že i předchozí ministři, někteří například za Martina Bursíka byl záměr zálohovat, ale bylo to prostě neprosaditelné. A bylo to neprosaditelné z tohoto důvodu, protože žádný cíl 90% nebyl. Ano, nebyla. A já bych jako nikdy jako nehlasoval pro to, nebo vůbec bych nepřipravoval, protože já to nehlasuju v konečném důsledku. Ale není vlastně vůbec důvod zálohovat, pokud mám cíl 70-80%, když mám ty oficiální údaje, protože žádné jiné údaje nemám. To, co nám dává auditovaná společnost, že dosahujeme zhruba těch 75, jo, 70-75, taky mám jako řadu jako otazníků, jestli tak, jak se to počítá, je to správně, protože to je model. Jo, ta třídící linka, to je na tom to nejkrásnější, ta třídící linka vlastně předá nějaké hmotnostní body jednotlivých materiálů a z toho se dopočítává, že se jedná zhruba o tady tohle číslo. Jo, je to dopočet, není to jakoby spočítaná jako na každou petku. Čili v minulosti to chápu, proč se vlastně nechtělo, ale já vždycky vysvětluju, Pokud dáváme těm výrobcům, kteří uvádí nějaký výrobek na trh, určitou povinnost a tu povinnost si řádně platí přes EcoCom, který následně financuje celý ten proces třídění, recyklace, ale především to třídění. A zároveň jim dáme povinnost, aby zpátky ten RPC jako koupili, tak je to prostě jakoby nevyvážená hra, protože já jako klient společnosti EcoCom vůbec, ale v žádném případě neovládám efektivitu toho systému. Mně se prostě buď těm obcím se buď ty náklady zvýší, nebo sníží. Já jako akcionář, pokud bych byl akcionář společnosti EcoCom nebo její klient, který by platil PET, tak se jenom můžu modlit za to, že ten systém bude co nejefektivnější. Ale nemám vůbec pramalou jako možnost ovlivňovat tu efektivitu toho systému.
A to jako uznáte, že úplně není komfortní pro nikoho. Jo, pokud bych vlastně byl vždycky v područí generování nákladů na nějakého cizího subjektu. Jo, to tak jako je. My jsme v tom návrhu si myslím přísnější než třeba v zákonu výrobky s ukončenou životností, kdy třeba výrobky s ukončenou životností mohou do jisté míry vlastně s tím odpadem nakládat, mají na tom postavený nějaký recyklační biznis. Ne, tady jsme to striktně oddělili. My říkáme recyklační biznis, separační biznis, ať funguje dál, vy si nebudete odpadář, od nápojáři uzavírat tu smyčku, ale bude to striktně oddělené, že operátor vlastně provozuje ten systém, získává ten materiál, ale ten recyklační biznis nebude probíhat přes operátora. Děkuji. No, já jsem jako z těch, kteří jsou rádi, že zároveň jsem ráda, že jsou tady tyto různé tlaky Evropské unie, které nás k tomu dovedly. To jako říkám otevřeně. Já to říkám jako náměstkyně, která tady, když byl trošku zvolen ministr, tak jsme vlastně my zakládali ty třídící systémy těch kontejnerů, ale já prostě vidím, že se prostě překonali, že víc prostě zvláště v městech prostě už nezískáme víc. Já bych teďka požádala paní Habigerovou, protože jednak má přednášku a jednak by řekla pohled teda za vlastně nápojáře. Já vás pustím asi. Možná pak si, když tak se dopadne. Jo. Mluví, když já jsem magisterský typ. Mladá, teda nevím, ale... jo, tak dobrý večer. Se tady teda musím zkamarádit s tohle svou věcí. Moment, možná, že ještě na mé straně. Teď vám to, vím, to mělo fungovat. Tak já to jsi šel. Já budu rychlá. Já jdu jak střela, takže některá čísla, některé věci budu opakovat, už to zaznělo od kolegů. Někde se tady s Petrem Novotným ne úplně přesně stejná čísla, ale velmi podobná a vlastně jakoby ta message je potom stejná. 75% to jsou vytříděné PET lahve, ale vytříděné, ale to není to recyklace. Nějaká půlka se recykluje a pouze 17% je recyklováno do nových obalů. Mnohem horší situace je u plechovek, kde se kutují nějakých 30%, to znamená, že 3/4 putují do vlastně komunálního odpadu a ze žádné té plechovky nevzniká nová plechovka. Co to znamená? Znamená to, že velká ta část tohoto drahocenného materiálu končí na skládkách nebo ve spalovnách. Je to velká škoda, protože by bylo mnohem lepší ho opakovaně využívat. Pak to máme další vlastně jako nepříjemné číslo, nějakých 7 miliard už nás, nebo nás bude stát ten systém třídění, protože Česká republika platí Evropské unie za nerecyklované plasty. Tady vidíte vlastně v jednotlivých letech, kolik to bylo a kolik je předpoklad pro další rok. A jak auditorský Evropský dvůr, tak třeba výpočty Incenu ukazují, že kdybychom přesměrovali právě ty PET lahve do toho zálohového systému, tak bychom ročně ušetřili nějakou 0,5 miliardy. Jsou to peníze, které jdou teda ze státní kasy, to znamená z našich kapes, z kapes každého poplatníka. A samozřejmě to se nikomu z nás nelíbí. To, co bychom chtěli s tím materiálem udělat, je ho dát vlastně do té uzavřené smyčky, kde vlastně dochází k tomu opakovanému využívání pro stejný účel. To znamená, že z petky vznikne nová petka a z plechovky plechovka. Navíc to už taky zaznělo, že ten materiál je kvalitnější a lepší pro tu výrobu v tom potravinářství. Ten správně nastavený zálohový systém je klíčem k tomu, aby zde bylo spousta pozitivních dopadů pro životní prostředí. Jednak budeme vlastně zabránit plýtvání přírodními zdroji, ale také ušetříme uhlíkovou stopu a snížíme energii při výrobě z toho recyklátu. Ale je to teda uhlíková stopa a energie při výrobě těch obalů. A samozřejmě taky ten systém, a to už taky zaznělo, umí dobře bojovat s litteringem. To znamená, pomůže nám snížit to množství odhozených nápojových obalů v přírodě, ale i v ulicích. To jasně potvrdí všechny ty zálohující země. I Slováci, kteří nejsou už teda nejnovějšími, ale stále jsou s těmi novějšími, kde opravdu po roce to z nějakých třeba 20% prostě se snížilo na 2%. To bylo jinak u plechovek, u petek, ale plus minus to šlo takhle dolů a vlastně ještě pořád to klesá. Tím se dochází k tomu, že nyní zálohuje nějakých 16 zemí, od příštího ledna to bude už 18, protože se přidají
další a budeme vlastně takovým posledním nezálohujícím ostrůvkem uprostřed Evropy. Je to velká škoda, protože skutečně ty zálohové systémy umí zálohovat nebo neumí připravit vlastně až se sbírat 90% toho materiálu v obalu k recyklaci. Tady vidíme jenom pohled ke kolegům Slovákům, protože ten slovenský systém, o něm se často mluví, jsou nám blízcí a opravdu Slováci si toho váží, že to mají, zvykli si na to, pravidelně vrací a vidí ty dopady pozitivní, že jim zmizely ty nápojové obaly z toho, z té přírody a z ulic, ale taky vlastně jsou rádi za další dopady, protože prostě oceňují ten to snížení odpadu, ale i třeba tu motivaci k tomu vlastně se chovat více ekologicky. Podobné je to u nás v Čechách. Češi opravdu to zavedení systému záloh podporují. 3/4 jsou pro a zase v tom vidí ty pozitivní dopady na životní prostředí, ať už je to snížení toho odpadu, finanční motivace k tomu ekologičtějšímu chování, opakované využívání té suroviny. Tady něco k tomu, co teda, jak by ten samotný systém vypadal. Je to tak, že by se měly zálohovat petky a plechovky od 100 ml do 3 litrů. To znamená veškeré nealkoholické nápoje. Tady jsou vyjmenované džusy, dětské nápoje, nesycené, ale i piva, sajdery, ovocná vína a pak také nápoje s obsahem alkoholu do 15%. Tam by měla být dobrá výjimka pro takové to, když si to jdete stočit tomu výrobci. Musí být ten systém maximálně dostupný, to znamená opravdu musí lidé vidět, kde to mohou vrátit kdekoliv a proto ten systém vlastně navrhuje těch 50 m² to povinné zapojení pro obchodníky a benzinové pumpy. Nabídne to 11 000 sběrných míst, velmi pohodlný, dostupný systém. Ti pod 50 m² se mohou zapojit dobrovolně. A třeba na Slovensku jsem chtěla říct prodejní plochy. Takže vlastně ne ze sklady. Na Slovensku opravdu velkou část a když na to podíváte na ty poměry, tak tam to dobrovolné zapojení funguje a zapojuje se i do, tam teda byla vyšší ta tam bylo 300, je to jiný, ale tady stejně pan Michal nějaký detaily. Tady se dostávám tohleto, jakoby tímhle tím sledem se trošku chci dostat k nějakým mýtům, které samozřejmě se objevují a mnohem více teďka, kdy ten zákon se posunul k projednání do sněmovny. Ty nápojové obaly, vlastně, když to přijímá ten automat, tak čte nějaký tvar, čte nějakou hmotnost a ten EAN. A to je jeden z důvodů, proč se nesmí sešlapávat. Nicméně, když se trošku šlápne nebo zmáčkne, ale trošku stále ten tvar připomíná a je čitelný ten hand, ty automaty to umí přijmout. Ale existuje spousta dalších mýtů, třeba, že se zdraží spotřebitelské ceny. Jediný dopad na spotřebitele, který bude, tak je to, že budou muset zaplatit tu zálohu a potom jít znovu do obchodu, vrátit ten obal a dostanou tu zálohu zpět. Ta 4 koruny pro ty, kteří neznají úplně ten systém navržený, tak máme 4 koruny. To je zase záloha, která vychází, že opravdu je dostatečná k tomu, aby motivovala k tomu vrácení, ale přitom neodradila od toho nákupu. Takže vychází to vlastně z různých průzkumů a je to jakoby výše, která je běžná v těch jiných zálohujících zemí, především kolem nás, kolem České republiky. Když se vrátím k tomu zdražení, výrobci nemají důvod přenášet jakékoliv náklady na ty spotřebitele, nechtějí to, umí si to propočítat. A nestalo se tak jakoby ke zvýšení cen, které by bylo způsobené tím zavedením systému záloh, nedošlo k žádné z těch 16 zálohujících zemí. Koukám ještě nějaký další mít, abych vám řekla. Lidé taky, že říká se, že lidé budou řešit to, že to musí doma skladovat. Stejně, když si koupíte ty nápoje, někam to dáte, když to vypijete, to vrátíte to tam. Existují krásná, elegantní, jednoduchá řešení, jako takové elegantní tašky, do kterých se desítky těch obalů vrátí. Není to velký problém ani v menších domácnostech. A jak se tam viděli tou spokojenost Slováku, taky oni udávají, že prostě není to pro ně problém. Možná nějak jako změnili ten nákup, že jdou častěji vrátit to, ale jako problém to nevidí. A stejně tak i z průzkumu tady včera vychází, že to zase až takový problém nevidí. Někdo to samozřejmě řeší jako všechno, když je nějaká změna, tak má to nějaký dopad, ale řešení se dá najít. Obce přijdou o peníze, to tady už taky zaznělo, myslím si, že mnohem víc k tomu tady může říct Petr Novotný, který dělal analýzu k tomu, ale i Ekokom potvrdil, že ten
celkový příjem je spíš pozitivní, protože upraví ty poplatky třídičkám, upraví obcím, je tam navržena nějaká kompenzace pro obce a vlastně ty dopady jsou spočítané opak, že vlastně ten příjem bude pozitivní. Tam je 15% z nerozdělených záloh, má připadnout obcím. Nevybraných záloh. 15. A musím říct, že já jsem minulý rok absolvovala prostě několik, byly tady Norové, Švédové, nebo prostě z řady zemí a všichni jako, nikde tohle není, jo. To je teďka opravdu pro obce unikátní situace dostat z toho systému ty peníze, jinde prostě to je tak, že to běží prostě mimo a naopak se jako divili, proč nějak obce, a tak u nás je to historicky, že obce to sbírají, ale nikde to... Nechtěl jsem být tak to. Já jsem říct, že jste takový vstřícný. Já jsem říct, jak jste vstřícný a vy takhle natvrdo. No, ale je to unikátní situace, jestli to neprojde a za 3 roky to budeme muset zavíst už, tak potom možná... Pozorňuji, že obce musí postarat o 100% nenácených z hlediska zákona. Já bych ještě jenom dodala další věc, že jako vlastně spojeno s tím dopadem na obce je to, že často říkají, že mají příjem z toho materiálu, z těch PET lahví. Ale není to tak vlastně, 82% těch obcí si neřeší ty odpady, řeší jim to ty odpadové firmy, to jsou ti, kteří mají příjem z toho materiálu. A těm obcím jde možná nějaká sleva. Nejdou jim prostě ten příjem z toho materiálu. Navíc ty obce těm třídicím nikam platí, takže vlastně ty tam vydělávají dvakrát z těch poplatků a z toho příjmu. Myslím si, že jako to vlastně není vůbec nastaveno férově. A je takto spousta mýtů, ale možná vás napadnou a budete se na ně chtít zeptat, tak já je nebudu všechny vyjmenovávat, ale možná ještě důležitý říct, proč to výrobci chtějí. Výrobci, už to tady zase zaznělo, jsou ze zákona odpovědní za ty obaly a to je po jejich jako použití. A teďka vlastně investují do systému, kde ta recyklace, kde to opakované využití ke stejnému čemu nefunguje. A ten materiál končí na skládkách ve spalovnách. Oni chtějí se o ně postarat a chtějí takový systém, který fungovat bude. To je systém záloh. A já vás ještě doplním, když už si to takhle říkáme napřímo, tak tady dokonce je něco, a teď je tady zástupce z Evropského parlamentu, jak ten by to ani pan Hedži by to asi neměl slyšet, ale prostě křížové financování. Teďka probíhá křížové financování. Za vlastně, za nápoje vlastně financujeme ten jiný plast, který se obtížně recykluje, ale to je prostě zakázané. To se jako nesmí. Prostě prostě ten obal, to má svůj význam, proč je ten obal nějak spoplatněn a je spoplatněn adekvátně tomu, jak je recyklovatelný. A takhle je ta úvaha. A tady my vlastně co jsou recyklovatelný, tak my platíme ty nerecyklovatelný, nebo obtížně recyklovatelný, takže potom se to nikam prostě nehýbe. Jo, to je zase takový ještě další pohled. Takže vy vlastně teďka už jste dokončila a protože Miloš Kužvár vlastně za odpadářskou asociaci bude muset odejít, jinak bych asi požádala nejdřív pana Jiránka za obce, ale požádám tě o reakci a... Děkuji, už jste za organizaci této akce, za druhé nemám prezentaci, za třetí trošku mi tady chybí nebo aspoň online, například asistentky poslankyň a poslanců, tady bych si myslel, že by to bylo vhodné, ale na druhou stranu tady těch akcí už bylo tolik, že berete to s určitou jakoby nadsázkou, to, co budu říkat, z pohledu České asociace oběhového hospodářství. Čili ne, jak jsem byl uveden, ČAOH, to je zkrátka jiné asociace, ale to není důležitý. A bylo dobré, že zaznělo, že ta speciální situace u nás v České republice je dána tím, že máme odné ministerstvo. Já bych řekl, že celá tady ta věc má řadu těch svých aspektů a možná má úplně smysl se zabývat tím, že tady byly zpochybňovány nějaké statistiky a podobně. Spíše o to, že teda už je to teď. Má to formu sněmovního tisku. Já jsem zažil ve svém profesním životě roli ať už tedy toho, kdo předkládá ty návrhy, nebo toho, kdo pak je jako poslanec posuzuje a hlasuje o nějakých změnách a podobně.
Čili není určitě hodné teď do detailu opakovat ta fakta a data, ale já bych tady připomněl věci, protože jsem u těch příprav leta, kdy bylo vychválen ten celý systém tak hodně, že na jedné konferenci asi před 2 lety na Praze 4 moderátor se ptal toho vášněvého obhájce, zúraznění ta slova povinného zálohování Petra Hvíd, že tedy při těch všech výhodách, které to má, řekněte, co vaše velmi zvučné jméno, nápojářská firma, o kolik zlevníte. A já jsem nevěřil, že ten mladý muž dokáže se tak obrovsky jaksi vyhýbat jakékoliv odpovědi, protože to tak prostě nebude. A já, protože jsem rád, že tady zazněla slova máme hodné ministerstvo, všichni známe Járu Cimrmana a způsob, že tedy jeden ten bratr zabije draka, osvobodí princezu a ten druhý si ji vezme za ženu. A tady je to trošku podobné, protože v těch podkladech, které jsou z mého pohledu nespochybnitelné, to znamená například stanovisko pracovní komise pro hodnocení dopadů v rámci legislativní rady vlády, varuje, že ty zúrazňují v té první fázi ty investiční náklady, zhruba asi 5,3 miliardy korun, budou nakonec ve smyslu toho, že si teda ten druhý brácha vezme tu princeznu, budou jak rozpuštěny do konečné ceny pro spotřebitele. Prostě to je věc, o které nehovoří obce nebo odpadové firmy a tak, ale podle mého soudu docela vysoce jaksi postavená autorita, to znamená legislativní rada vlády. Tady bych chtěl připomenout jednu věc. Tady bylo zmiňováno, že asociace krajů se k tomu tváří nějaká svaz měst a obcí a zřizujících samospráv. Možná tady, a pro mě to bylo prostě nepříjemné zjištění, v lednu tohoto roku probíhalo na půdě pracovní skupiny pro oběhové hospodářství Svazu průmyslu a dopravy České republiky jednání k tam sešlým 84 připomínkám k návrhu novely obalového zákona. A musím říct, že tam to bylo hybridní, zhruba asi 15 kolegů bylo online, zhruba podobný počet jsme seděli ve Svazu průmyslu a dopravy a došlo k tomu, co nakonec, v konci konců, a já jsem se tam převtělil jaksi do toho zákonodárce, který nedostává materii, která by mohla být prostě vypilovaná, tak došlo k tomu, že z těch 84 připomínek 24 bylo naprosto vypuštěno, protože z těch 28 jednajících členů pracovní skupiny pro oběhové hospodářství 2 řekli své proti. Nebyly to připomínky typu jsme proti zálohování, pro zálohování. Byly to připomínky legislativně technického charakteru. Upozornění na různé věci, odborné niance v této oblasti. A já si myslím, že bych se zase zpátky o skoro roce převtěl do role toho zákonodárce, že pro mě toto, což je sněmovní tisk, je to vládní předloha, kde chybí některé opravy, které tam mohly být, nebýt toho, že právo veta měli na Svazu průmyslu a dopravy tito dva zálohaři proti 26 jiným, kteří říkali, nechme to tam, to není k meritu věci, jestli ano nebo ne, ale je to prostě náprava něčeho, co z pohledu jaksi odborného tam nemá být, má být opraveno, upraveno a podobně, tak bych se cítil být tím poslancem trošku nepříjemně. To, co tady zaznělo v těch předchozích příspěvcích, je určitě užitečné rozdělit ty věci na to, kde, ale zdůraznil, byly tam jako rozdíly, jestli půlka nebo tak, jestli jako má dobrý čísla nebo nemá. U těch plechovek je to naprosto nespochybnitelné. Naprosto. Na druhou stranu, to, co vím, že například zástupce České asociace oběhového hospodářství na setkání, je to zhruba asi 4 měsíce, přímo s panem ministrem Hladíkem navrhoval určitý jiný timing toho a aby byla možnost jít do DDRS, do toho digitálního deposit return system, tak to bylo odmítnuto. A člověk vždycky, když zažije něco, co ho trošku jaksi překvapí, proč, tak si říká, jako, jaký je ten samotný důvod,
Já se přiznám, že my jsme se postavení hodnostáři a spoluzakladatelé společnosti pro trvalé udržení, že my říkali, prosím tě, nechtěj po nás, aby jsme my ještě s těma iPhonama, aplikacema se něco učili, to je všechno už moc složitý, jednodušší je to vodný z toho obchodu na 50 metrů a podobně. Znova říkám, je to určitá nadsázka, ale prostě tady ty systémy, byl taky tomu věnován zhruba, je to také asi rok, seminář speciálně, byli tam konkrétně Rakušťani, pilotní projekty na tady tu záležitost, byl tomu věnován seminář v Konírně, ale to, co je podle mého soudu velmi, velmi jaksi důležitá věc, je, že my nyní jsme před situací, že pokud dojde k tomu, že tato novela obalového zákona, zdůrazňuju vládní novela, by neprošla, tak se spousta věcí jaksi pozastavuje, odkládá investice z obecních rozpočtů a podobně. Díky té nejistotě, nejistotě v té oblasti toho nakládání s určitými segmenty odpadů. A to, co mě tedy jako člověka, který na cirkulární ekonomice má pocit, že je dobré, že se scházíme i teď tady, trošku děsí je, že bude to další důvod pro to, aby třeba za 2 roky Stužka udělala seminář, jestli hýbat nebo nehýbat limitem roku 2030 zákaz skládkování využitelných složek odpadu. Protože se nebude nic dít a vzpomeňme si na dobu roku 2019-2020, kdy se přijímaly dneska platné zákony, že obalovej, že odpadovej, tak často ty argumenty byly, nedávejme tam ten rok, na tento rok 2024, kdy byl přijat pro zákaz skládkování těch důležitých služek, dejme to o 6 let později, aby jsme stihli všechny ty investice. A to, z čeho já mám jaksi obavu, i díky té zkušenosti z těch několika různých úhlů pohledu na věc, je, že budeme ztrácet další roky i za těch rizik, co tady v jednom příspěvku bylo, to znamená, jaký už teď máme sankce za to, že neděláme to, co bychom měli. A možná úplně na závěr... To znamená, že byste pro, nebo jak to, jako pro zálohování, protože ne, když se ne. To nerozhodne teď, tak vlastně se zastaví ty investice do tý... Oni už jsou zastavený, jo? My prostě jsme takový jako váhaví střelci, jako v Čechách, pokud nemáme jasnou jaksi maršrutu legislativy, pokud nám to nezapádá do sebe, ať už soukromý sektor nebo municipální sektor, tak celkem logicky nejde do nejistý jaksi investice. Neinvestujete. Čili já, aby tady nešlo k nonsenzu nebo k zmatení pojmů, dojmů, lituji toho, že ten proces přípravy této novely byl provázen těmi věcmi, které jsem popsal u toho, jak se nakonec rodilo stanovisko Svazu průmyslu a dopravy. To znamená, povinní zálohaři měli právo veta, nevím, kdo je vybral. Když jsem se ptal viceprezidentky Svazu průmyslu, říkala, ten základní mechanismus je, že je to konsenzus. Ale konsenzus ve věcech, když je to buď tak nebo tak, těžko dosáhnete. Takže jste nakonec z těch 84 připomínek se to zredukovalo na 60. 24 byly vydeletováno. Takže naše stanovisko je, že bohužel v této oblasti je to obrovská škoda, co se děje. To znamená, se vystavujeme riziku, že dojde k dalším odkládání díky těmto snahám určité, a já to neváhám říct, zájmové skupiny, která má zájem na tom, a visí to na webu České asociace oběhového hospodářství už rok. To znamená, jmenuje se to proti všem, a ne jak prosté, milý vocné, ten pravý důvod toho obrovského tlaku na to povinné zálohování petlahví v těch kategoriích, ne jako na Slovensku o 300 metrů víc, ale tady u nás 50, i benzínky a podobně, je dán tím, že ta tržní hodnota toho vyprodukovaného čirého petu více než 500 000 000 korun za rok, že se prostě vyplácí těm zájmovým skupinám, aby toto tak
takto na sílu tlačili. Myslím si, že to je škoda, že se vystavuje Česká republika z jasnému riziku, že se investovat nebude, že v konci konců takhle pro cirkulární ekonomiku jako takovou to bude škodlivé, že nebudou investice, nebude, budou se odkládat různé termíny roku 30 a podobně. Čili tak, naše stanovisko je k tomu negativní. Tak ještě teda, protože pan Hedžík nás požádal, že vlastně musí za chvíli opustit, tak já mi se hlásíte, ale že bychom ještě dali slovo jemu, jestli to můžeš zařídit. Jo, jo. Můžete. Jo, jasně, teda. Jo, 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 jo. A on potom, jo. Potom ještě budou dotazy. Jo, jo. Já ale 17.15 musím odejít jako léčit dcery nezletilé. Tak to chvíli vydržej, ne? Já už jsem byl na tolika seminářích, kde vždycky... Teďka teda můžeme teda pana Hedžiho a potom by byly dotazy na pana Kudvarta. Jestli to je slyšet. Děkujeme pěkně, počujete mě? Ano. Dobrý večer, veľmi sa ospravedlňujem, ale žiaľ musím ísť na ďalšiu akciu o 17.20 najneskôr. Neviem presne, čo by ste radi počuli z mojej strany. Ja pracujem ako odborný poradca podpredsedu Európskeho parlamentu Martina Hojsíka pre environmentálnu politiku, ale keďže pán podpredseda Európskeho parlamentu je orientovaný na ochranu životného prostredia, tak pracujem na väčšine jeho agendy. Takže kľudne sa ma pýtať, ja dovolím si zareagovať na niektoré informácie, ktoré boli povedané a dovolím si povedať niektoré dáta, ktoré si myslím, že by mali odznieť. Začnem od konca reakciu na pána Kužvarta. Čo sa týka rizika investícií a nákladov k... Čo sa týka nákladov, aktuálne dáta zo Slovenska z praxe môžem overiť, ale tesne pred zavedením zálohovania Inštitút environmentálnej politiky, to je sekcia analytická ekonomov pod ministerstvom životného prostredia, vypočítala teda, že v prípade plechoviek by boli náklady nižšie v prípade premietnuté do cien nižšie v prípade zálohovania, než v prípade triedneho zberu, lebo pri triednom zberu to bolo 0,2 centu za plechovku. Pri zálohovaní by to bola 0 a pri PET obaloch by to bolo len 0,015 eur na obal, teda 1,5 centu za obal. To je finančná hodnota, ktorú v prípade premietnutia do cien si spotrebiteľ nevšimne. Ale poďme teda k tým dôvodom. Tie dôvody, ktoré videl pán Kužvart, sú podľa mojich vedomostí a teda zaoberám sa odpadovým a obehovým hospodárstvom už 30 rokov a túto problematiku podrobne sledujem aj v Európskom parlamente a na Slovensku som bol prvý, ktorý navrhol zálohovanie na Slovensku a robil som aj poradcu pánovi Bursíkovi v dobe, keď sa o túto aktivitu snažil v Českej republike 2 roky. No a dovolím si na základe mojich vedomostí to vidieť inak. Ten dôvod je klimatický a recyklačný. 90% cieľ recyklácie nápojových obalov, či už nápojových PET obalov alebo z plastov alebo plechoviek, nie je možné dosiahnuť žiadnym iným systémom, jedine zálohovaním. Nikde na svete nikdy nebola dosiahnutá miera 90% miery recyklácie. Tak narýchlo z pamäti lovím štúdie, ale nepamätám si, že by bola dosiahnutá 80% miera recyklácie. Opakujem, nepletme si pojmy zber a pojem recyklácia, to sú dva odlišné pojmy. Naviac podľa novej metodiky Európskej únie, ktorú určite poznáte, sa už miera recyklácie musí vykazovať ináč ako od roku 2020. A ak to veľmi zjednoduším, tie metodické predpisy Európskej únie, tak počíta sa miera recyklácie na výstupe. Hej. A nie miera plus minus miera zberu a ďalšie spôsoby vykazovania, ktoré platili dovtedy, ale neboli úplne korektné a neodrážali mieru recyklácie. Čo sa týka... Teda, tá miera 90% vyplýva zo smernice 2019-904 o znižovaní vplyvu určitých plastových výrobkov na životné prostredie, ktorá teda stanovuje pre zber nápojových obalov z plastov na 90% do roku 2029. A logistika a ekonomika vraví, že už keď sa zálohujú nápojové plastové obaly, tak je základnou ekonomickou logikou pridať k tomu minimálne nápojové plechovky. Ak som spomínal, žiaden iný systém, len zálohovanie dosahuje takú vysokú mieru, ako 90%, viac menej nad 80% recyklácie
nie sú známe veľmi príklady. Ono v tej debate argumentačne dosť často sa argumentuje tým, že treba Belgicko alebo Švajčiarsko ako jedny z najlepších, ak nie najlepšie krajiny v zbere a nápojových obalov, že dosahujú tieto miery, len opäť tam sa šermuje pojmami, ale ak bola overovaná miera recyklácie nezávislými štúdiami, tak v Belgicku podľa analýzy bola miera recyklácie 61-67% v závislosti od toho, ktorý rok sa posudzoval, aj keď teda formálne vykazovali 88-90%, ale bola to miera zberu, aj o tej by sa dalo pochybovať z hľadiska metodiky výkazníctva, ale miera recyklácie bola teda 61-67%, Podobne v Českej republiky INCIEN analyzoval pred niekoľkými rokmi mieru recyklácie, kde tá miera zberu bola 69,5%, ale miera recyklácie bola 56% a podobne to bolo s ďalšími krajinami. Takže tá miera recyklácie, lebo to je cieľ, nie miera zberu podľa legislatívy Európskej únie, je pri triedinom zbere realisticky okolo tých 40-60%. Opakujem, nepoznám. Ešte Švajčiarsko vykazuje, ale potom to sú miery zberu. Ak si zoberieme, že miera, teraz keď sa bavím len o komunálnom odpade, čo sú miernejšie čísla, je rozdiel medzi mierou triedeného zberu a mierou reálnej recyklácie minimálne 5%. Ale napríklad na Slovensku mi odpadové spoločnosti aj zberové organizácie zodpovednosti výrobcov vravili, že aktuálny rozdiel medzi mierou triedeného zberu a mierou recyklácie napríklad komunálneho odpadu je 11-14%. Tak tie čísla sú nižšie vo Švajčiarsku, ale samozrejme v prípade záujmu je možné to overiť. Takže ak to zhrniem, k miere, ako jak povedal pán kolega z Českého ministerstva životného prostredia, miera recyklácie 90%, opakujem, nepoznám overené, hodnoverné dáta o miere 80% recyklácie na prvých obalov, ale miera 90% bez diskusie nie je možné dosiahnuť iným spôsobom ako zálohovaním. A ja otvorene poviem ako dlhodobý zástanca zálohovania, že nejde žiaden zázračný systém, nám tu nevyrieši samozrejme drvivú väčšinu komunálneho odpadu, nevyrieši nám mnoho iných problémov so zmesovým komunálnym odpadom, na to sú iné riešenia. Riešime pomerne malý prúd komunálneho odpadu, to je v poriadku. Každopádne má to svoje environmentálne dôvody, jednak to znižuje uhlíkovú stopu, máme na to klimatické dôvody a zálohovanie znižuje klimatickú stopu pri dobrom prevedení, to znamená, že sa využíva infraštruktúra výrobcov a obchodníkov, napríklad prázdnych nákladných aut, vracajúcich sa po rozvoze tovaru a tak ďalej, ako v mnohých zálohujúcich krajinách. A to sa deje prirodzene, pretože to šetrí náklady, tak tieto efektívne logistické systémy dokážu pomerne významne znižiť aj uhlíkovú stopu pri recyklácii, vysokej miere recyklácie nápojových obalov, plus pri samozrejme plechovkách, tam je vysoká úspora energie z hľadiska hliníka. Čo sa týka triedeného zberu a dopadov na triedený zber, a to je teda ešte posledná čiastočná reakcia pána Kužvarta, takže ono, to znisťovanie tých investícií je práve v tom spochybňovaní zálohovania, lebo k tomu zavedeniu zálohovania dôjde skôr či neskôr. Opakujem, 90% miery recyklácie nie je možné inak dosiahnuť a skôr či neskôr k tomu bude musieť dôjsť, alebo teda Česká republika a prípadne iný štát, ktorý by to nespravil, bude čeliť konaniam zo strany Európskej komisie za porušovanie legislatívy Európskej únie za neplnenie cieľ recyklácie. A to, že sa petky krížovým financovaním a krížovými dotáciami financujú triedny zber, čo bolo brané ako pohodlné z hľadiska niektorých spoločností podnikajúcich odpadom v hospodárstve, nebolo korektné a ten systém nebol dobrý, tak ako sa popisoval. Český systém fungoval pomerne dobre, ale nebol bez chýb a ako všetky podobné iné systémy teda používal tie krížové dotácie, či nebol v poriadku. Každý výrobca a dovozca by mal niesť zodpovednosť za zber a zhodnocovanie svojich výrobkov a obalov a riešením má byť ekomodulácia a nič nie je vzdialenejšie ekomodulácii a jej ideí, než takéto krížové financovanie cez triedny zber. Tým riešením do budúcna je urobiť ekomoduláciu dobre. Je to veľká výzva, nikde v Európskej únii sa to zatiaľ nedarí
riešiť uspokojivo a je to výzva na ďalšie roky. Každopádne tá spôsobí opak toho systému, na ktorý sme boli zvyknutí na Slovensku a v Českej republike aj v iných krajinách donedávna v rámci zelených bodov. To znamená, že si tými na trhu lepšie predateľnými komoditami, ako sú petky, krížovo dotujeme iné. A tak sa troška čierne vezú aj iní výrobcovia. Stane sa opak, každý bude musieť hradiť reálne náklady za svoje obaly a vybrané výrobky. A naopak, tie ťažšie recyklovateľné by mali platiť vyššie výrobky, takže dojde v podstate k niečomu ešte výrazne nákladovejšiemu pre používateľov ťažšie recyklovateľných alebo nerecyklovateľných obalov, než je to v prípade len zavedenia zálohovania. A čo sa týka ešte argumentov o edukácii, to je diplomaticky povedané nie úplne korektná argumentácia. Edukácia má veľmi limitovaný vplyv na mieru recyklácie. Každý, kto pracuje dlhšie s odpadovým hospodárstvom, vie, že kľúčové faktory na mieru zberu a recyklácie sú ekonomická motivácia a pohodlnosť systému. A preto zálohové systémy dosahujú nielen pri nápojových obaloch, ale aj v iných systémoch najvyššie miery zberu a recyklácie. A ak sa ten systém urobí pohodlne, tak tá miera je vysoká. Niektoré štáty USA napríklad urobili tie zálohové systémy nepohodlne, môžu ich alebo vrácať dosť ďaleko od obchodných centier a podobne, tak tam tá miera návratnosti je samozrejme nižšia. Ale to sú neštandardné výnimky. Čo sa týka ešte dvoch argumentov, spomenul sa, že ak by teda nebol cieľ Európskej únie 10%, tak ani pán kolega že by to nenavrhoval. Rešpektujem jeho názor, ale chcem povedať, že aj predtým tu boli dôvody na zavedenie zálohovania a tie vlastne viedli k tomu, že sa v príslušnej smernici Európskej únie stanovil 90% cieľ. A tie dve dôvody boli littering, nápojové obaly, hovoria podľa prieskumov v Českej republike aj na Slovensku, ktoré poznám, približne tretinu voľne pohodeného a nezákonne pohodeného odpadu na uliciach, v parkoch a v prírode. A zavedím zálohovania, vyše 95% z nich štandardne v krajinách, kde zavedli zálohovanie, vymizne. Takže takmer o tretinu sa zníži množstvo nezákonne pohodených odpadov v uliciach, v prírode a v parkoch. A to bol jeden dôvod. Druhý dôvod bol čistejšia surovina, ktorá je lepšou surovinou pre kvalitnejší proces recyklácie, čo je viac v súlade s cirkulárnou ekonomikou, pretože ide o behovejší proces, nie o downcycling. A tretí dôvod bol vyrovnanie podmienok medzi opakovane použiteľnými obalmi, ktoré sú hierarchicky nadradené a spravidla klimaticky šetrnejšie než obaly na jedno použitie a tá 90% miera je vlastne čiastočne vyrovnanie podmienok, kde tie opakovane použité vrátne obaly štandardne mali tých, hlavne v Strednej Európe, pri napríklad pivách tých 95-98%. Takže toto boli dôvody, prečo už aj predtým sme sa usilovali o zavedenie zálohovania. Na záver, opakujem, ja som realista, ja netvrdím, že teraz sa stanú zázraky s recykláciou a s obehovou ekonomikou vďaka zavedeniu zálohovania. Bavíme sa o hmotnosti malom 1-2,5% prúde odpadov, objemov samozrejme väčšom a významnejšom aj z hľadiska kvality suroviny, ktorú už dnes vieme recyklovať. A väčšie problémy máme s inými prúdmi, kde to musíme riešiť aj ekomoduláciou. Ale na záver ešte možno krátka poznámka k dotrieľovaniu zmesového odpadu. Rozumiem, prečo to kolega z INCIENu vravel, ale chcem upozorniť na nové, najnovšie pokročilé technológie dotrieľovania zmesového odpadu, ktoré sa nesnažia nahradzať triedny zber, to by bol samozrejme nezmysel ani zálohovanie, ale sú stavané na zmesový odpad, ktorý napriek snahe zvyšovať mieru triedenia nedokážeme vytriediť a nevytriedi sa, a ktorého nie je úplne málo, ale kde stále máme značnú časť ešte dotriediteľných a recyklovateľných surovín. A na to tie technológie dotriediteľného zmesového komunálneho odpadu majú zmysel. Aj z toho dôvodu, že pred 20-30 rokmi pri tých analýzach to vychádzalo ako nezmysel, z toho dôvodu, že tá skladba komunálneho odpadu bola iná,
ako je dnes, kde tam máme viac plastov, viac recyklovateľných surovín a tie plasty sa dajú umyť a dajú sa ešte teda časť z nich recyklovať, ako dokázala aj viaceré pilotné štúdie a aj prax v niektorých pilotných regiónoch v Poľsku, v Norsku a v ďalších krajinách. A toto je jedna z technológií, teda, ktorá by mala byť minimálne predmetom odbornej diskusie do budúcna, pretože má zaujímavé klimatické a recyklačné výsledky. Ďakujem pekne. Budem musieť ísť, ale ak je na mňa ešte nejaká súrna otázka, tak ešte minútu, dve viem vydržať. My velice děkujeme za takový ešte pohled z údaje, z daty, který to... Takže jestli máte dotazy... A teďka teda, tak jestli ne, tak velice děkujeme. Děkujeme. A ještě teda na pohledu. Já už 10 minut přitahuju, co máte, pane vrchní řediteli sekce. Děkuji za ten, to vaše zhrnutí. Ve své podstatě to řekl kolega vlastně ze Slovenska. Pořád nepadá ta informace, jak chcete dosáhnout bez záruk těch 80%, protože ta podmínka je, pokud nechcete zálohovat, musíte chodit do 80%. To nikdy jako ze strany těch odpůrců upadá. Já bych možná ani nespomínal, jako by to vypořádání připomínkových řízení, protože zase jako nějaký jiný profesní svaz, tam zase funguje úplně jiné pravidla, že o tom rozhodne jenom jedna osoba, k žádnému procentu nedojde. Těch připomínek jsme se zhodli, že bylo prostě jako fakt dost. Vlastně říkáte, že škoda, že tam chybí nějaké dvě, tři, nebo jedno nějaké... 24. 24, dobře. 50 připomínek, já si myslím, jako, že legislativního návrhu asi si nepomůžem, ale mě jako vlastně hrozně dráždí, když někdo říká, že investice do odpadového hospodářství jsou dostaveny. Kvůli 1% veškerého komunálního odpadu, to je přesně ten PET a nyní, to je jedna podstatná věc. Protože to je úplně zástupné téma. Je to asi tak, jak kdybych, protože já mám rád ty příměry, aby si to každý divák jako dokázal představit. Tak si představte, že máte restauraci a máte tam 1% zákazníků celiaků. A prostě to řeknete, že ten jeden 1% těch celiaků, protože prostě do nějaké specializované restaurace. A vy řeknete, jako kvůli tomu já budu rozšiřovat na svůj biznis, protože to je 1%, jeden člověk ze 100, prostě už si v té mé restauraci prostě jako nebude moc nakupovat. Jestli to 1% krmí těch 99%, což je to příživé financování, tak je tam ten zakupovaný pes. A jestli to 1% prostě zkrátka odejde od něj vedle, aby si zajistil svůj biznis, tak je to jeho právo. A druhá podstatná věc, po co jde teda odpadový společnost? Jako protože stavíte na jednu stranu nápojový sektor, jim to je prostě jako o těch 500 milionů korun, které jste jako odhadl, odpadovému biznisu je úplně putná, že zhruba nějakých 15 tisíc korun nyní prostě pouští do skládky. To je mi úplně jedno, protože nemá na technologie zařízení, aby ten materiál vytáhlo. Takže vlastně na co si je schopné sáhnout těch 500 milionů? A o co je teda v tom odpadový společnosti? Možná rovnou zareaguju. Uvědomme si, že ta potřeba, a tady to zaznělo u těch předřečníků, těch dalších třídících linek mohutných, kvalitních, je daná tím, jaký na ně budou požadavky. Kolik bude schozu. To už byla dávno. Už v roce 2020 vznikly v České republice dva funkční projekty Brno-Ostrava. Brno, protože vyrábí palivo. Já se omlouvám, budu moc taky vystoupit. No, už já mám, já už takže incident, ano, prosím. Já už přiznám, že se ten já jdu došetřovat. Já se právě těšil, jestli potkám s panem Kužvatem, že my máme obě dvě asociace k oběhovému hospodářství. Já jsem se těšil, jestli budeme bavit o těch datech, ale té vaší dlouhé řeči jsem slyšel jedinou námitku, že jakoby těch 5 miliard budou platit ti, co si kupují nápoje. To se představí do koneční ceny. Kdo by měl nést náklady na ten systém, který vybírá nápojový obal? Kdo? Kdo by to měl nést? Hlejte, já si myslím, že tady asi nemá smysl. Vy nejste asociace, vy jste incie. Víme, jakým způsobem fungujete. Tady spíše důležitý a jiná věc. To je jiná věc. Já se ptám jako jasnou otázku. Jiná věc. No tak pochopitelně ten nápojářský průmysl,
ten to nakonec promítne ty náklady do koneční ceny. Proto... No, ty, co si spolu ty nápojivé obaly, tak... Ovšem to několikrát zaznělo, že ne, že jo? Jako... Že ne. Tady jde o to prostě, že zákon o zachování hmoty a energie platí to peněz. Ale to, čím bych, protože já opravdu musím jít ošetřovat rezervní ceny, je dobře, že tady ten kolega slovenský mluvil dobře. Já si myslím, že možná nechtěný pozitivum těchto nekonečných debat, a zaplať pánu, že jsou, že se můžeme bavit jako otevřeně, je, že nakonec jaksi my jako spotřebitelé si začneme říkat jako, tak já chci tu svoji kofolu v té vratné skleněné flašce, anebo ve vratném, ne, to užij, zahoď. Tady ten lineární systém je špatný. Ne, pozor, pozor. Tady u tady těch záležitostí... Vím. Víme, že petky, že záležitost toho požadavku na food contact jsou obrovsky zásadní a že to... Já jsem si myslela diskuzi o cirkulární ekonomice, ne, protože to je ochrana spotřebitela, tak... Ale on je to širší. Já tady musím říct, promiň, jako právě je to široký, proto je i tady pan Jiránek, který jsme ještě teda nepustili ke slovu, protože vlastně to téma se jako z mého, jako za ekologie je to snad jasný, jo, prostě ekologové, promiň Miloši, už teďka seš odpadáš. Jo, to je teďka, ty seš teďka odpadáš, jo, ty seš prostě, ale za prostě ekologii je, vždycky jsme byli pro zálohování, všechny nevládní organizace teďka napsali dopisy vládě, poslancům, jo, takže u ekologů si myslím, že je to úplně jednoznačný. Ale no, a teďka se bavíme o těch dalších pohled. Ale já, který to zaplatí. A když se nezapíme, když se nezapíme, když je nějaká identifikace, která dostává miliardy a budou se muset jenom poplatky a To já jsem chtěla říct, že ta debata je širší. Jo? My jako ekologové to máme jasný, ale ta debata teďka se rozjela, jestli to neublíží obcím a podobně, proto jako vlastně tady je i širší. A já bych požádala pana Jiránka. A pan Jiránek mluví, já řeknu jednu jedinou, nejsem odpadář, jsem cirkulární. A bylo zajímavé na těch desítkách seminářů, když jsem dal přímo odnosu... Tak je tady pořád ještě voda. Jsme na stejném místě, čili přeju všem cirkulárníkům hodně úspěchů, všem nám, aby konečně se to všechno bylo, protože jestli s něčeho já osobně mám obavu je, že za 3 roky se začalo vlastně říkat, posuneme rok z 30 na 35. A proč? Jak to se souvisí? Vy to ještě nerozumíte, já vám to někdy vysvětlím. Jdu ošetřovat. Možná jenom krátce do toho doplnění chce pan profesor Huba ze Slovenska ještě, jestli... My jsme ještě nenechali mluvit pana Jiránka za svaz města obcí, já doufám, že on vydrží a potom bude dokonce celý blok Slovensko, který bych požádala potom pana bývalého tajemníka, aby a rozebereme to, protože Slovensko je jeden z případů, který u nás se taky hodně rozebírá, tak aby jsme si poslechli jako přímo, jak to tam funguje. Takže já jsem už ten můj krátký vstup v podstatě napísal, takže do chatu, takže keby mě nedali slovo, tak se neurazím. Ne, dostanete slovo, ale jestli teda teďka můžu pana... Tak já se budu snažit být relativně stručný, ale... protože tady zaznělo hodně o mýtech, tak začnu asi s odstraňováním mýtů z druhé strany a začnu citátem z Řecka, nevěřte Danaum, ani když vám nesou dary. Takhle, že to zaplatí někdo jiný než zákazník, je mýtus.
ty nápojové společnosti nemají od nikoho jiného peníze než od zákazníků. Majitelé si občas koupí akcie, ale vyberou si to na dividendách zpátky. Ty nápojové firmy si můžou půjčit od bank, ale vrátí to zpátky z úroky. Jiné peníze než od zákazníků, od těch, kteří kupují od nich nápoje, včetně obalů, nemají. Takže to vždycky nakonec zaplatí zákazníci a je zbytečné říkat cokoliv jiného. To prostě je mýtus, že to zaplatí nikdo jiný než zákazníci, protože nápojářské firmy jiné peníze nemají. Kdo to má platit? Já neříkám nic o tom, kdo to má platit, já jenom říkám, že to je mýtus, že to zákazníci nezaplatí. Zaplatí. Další mýtus je, že se odstraní křížové financování nápojových obalů. No samozřejmě, že plechovky budou dotovány z petek. Čili neodstraní se křížové financování, jenom se posune na jinou úroveň. Prostě ten systém těch plechovek není tolik, aby zaplatil provoz toho systému, proto nakonec to tady zaznělo. Ty petky se tam dávají také proto, že ten systém na plechovky, který je opravdu potřeba, plechovky jsou hrozný zlo. No, nemůžete říkat, že to je křížové financování v momentě, kdy asi jako dvě komunity se podělí o náklady. To je jako... Ale nepodělí se v poměru k těm nákladům. Podělí se v poměru, jak to nápojové firmy uznají za vhodné. To je klasické křížové financování. Protože tam budou proti sobě ti petkaři a plechaři a určitě jako plechař. Je to spíš jako přesně pane Jiránku naopak, protože plechaři podle těch ekonomických analýz vlastně říkají, my máme natolik pozitivní jako hodnocení z hlediska té komunity, že my naopak bychom se báli, že budeme dotovat petky. Provoz toho systému se z plechovek prostě nezaplatí samostatně. No, nikdy. Samozřejmě. To je vlastně to, o čem se bavíme, že vlastně, aby to mělo nějakou ekonomiku. Ale... Ano, tak jste tam přidali petky, dobře, chápu. Další mýtus je cíl toho, že nápojáři se chtějí postarat o obaly z nápojů. Pokud by to tak platilo, tak by to znamenalo, že Prazdroj vyrobený pro Českou republiku a Prazdroj vyrobený pro Německou spolkovou republiku se může vrátit kdekoliv. Je to z mého pohledu, škoda, že tady není kolega z Evropské unie, je to klasický způsob, jak omezit trh v Evropské unii, protože tento zákon říká, pokud jsi dovozce nebo výrobce, tak si zboží voz kam chceš, my ti to v tom daném státě umožníme provozovat. Pokud jsi zákazník, zkusíte hajzle převíst ten nápoj přes hranice, v žádném případě zpátky zálohu nedostaneš. O co je méně hodnotná petka naplněná gemerkou, vyrobená po Slovenskou republiku, prodaná ve Slovenské republice, než gemerka vyrobená pro Českou republiku, koupená v České republice, když se ji pokusí vrátit na Slovensku. Ta petka je stejně hodnotná, ale slovenský PET systém nebo systém zálohování řekne, pokud jsi to ty lumpe koupil v České republice, tak nám to tady neskoušej vracet, protože ta petka patří do odpadu, do tříděného, ale do odpadu. Plechovka patří do tříděného odpadu. A hlavně nám nekecej do toho, za kolik se to bude prodávat v daném státě. Protože Prazdroj prostě prodává v Spolkové republice Německo pivo laciněji než v České republice, ale protože tam tomu zaplatíte zálohu, kterou můžete inkasovat zase jenom zpátky ve Spolkové republice Německo, tak se vám to nevyplatí dovážet. Vyvraťte mi to a řekněte mi, že ten Prazdroj, který to plní do stejný hliníkový plechovky, můžete vrátit, ať jste dokoupil kdekoliv, tak to můžete kdekoliv vrátit. Není to tak. Ty trhy se uzavírají a vrátit to můžete jenom v tom státě, kde, v tom státě, kde se to koupil. Ale to je asi minimum lidí, co si to koupí. Vy jste tady říkali, že to nebude odpad, že to je zálohovaná lahev a že je zbožím, dokud se nevrátí. Ale přece pivní lahev v Německu taky nevrátí. Když si odvezu pivo. Když jsme se bavili, nikdo neřekl, že to není odpad. Odpad to je, jako z hlediska zákona, to odpad je... Není. Zavedíte také zálohování jako na Slovensku, tak to budete vrátit tu gemerku i v Čechách. Já to chci vrátit obchodníkovi. Česku na v Čechách kúpenú fľašu, môžete tu gemerku vrátiť
do zálohového automatu na Slovensku, nedostanete zálohu, ale... Aha. No, ale... To problém, ale vy si ho nezaplatili. Já jsem ji zaplatil, tu zálohu. Když jste to koupili nás v Čechách a chcete to vrátit do zálohového automatu... Ale já jsem tomu nápojářovi zaplatil zálohu. Takhle, pokud jsme na úrovni Evropy dohodli na jednotném unifikovaném systému, asi není problém, ale problém je v tom nepochopení, protože ten zálohový systém spravuje nějaký národní operátor. S tím národním operátorem, nechte nemluvit, s tím národním operátorem uzavíráte tu nepsanou smlouvu. Já si koupím obal, respektive nápoj, s tím zálohovaným obalem, a když ho vrátím do těch vybraných, jo, tak dostanu tu zálohu. Ten operátor je ta autorita. Pokud bude jednotný zálohový systém... Já se omlouvám, já neříkám hodnotově, jestli to je špatně, dobře. Já jenom říkám, že to je popírání volného pohybu zboží, protože vy mi říkáte, volný pohyb zboží platí jenom pro výrobce a dovozce a neplatí pro zákazníky. A pane Jiránku, prosím vás, jestli můžu já teda. A prosím vás, teďka ten samej systém je pro pivní lahve a nikomu to nevadí. Přece, když si koupím pivní lahev tady u nás, tak ji nemůžu rozhodně vrátit v Drážďanech. To rozhodně. Myslíš, že opravdu, jo? No opravdu, jo? Pivní lahve, všechny, jo? No, mně to přijde, to je tak málo lidí, kteří to převážejí. Ten pravý důvod, proč se to obcím nelíbí, je, že bohužel česká legislativa se mění poměrně často a my nevíme, jaká legislativa bude platit za 5, za 10 let. A pravda je, že investice nejsou pozastaveny primárně z důvodu, že není schválený zákon o zálohování. Primárně ten investice stojí, protože není možný získat stavební povolení nebo kolaudaci. A ten důvod, proč se tomu obce brání, je, že opravdu nevědí, co schválí poslanecká sněmovna, protože to, že nějak to navrhlo ministerstvo životního prostředí, neznamená, že ve stejném znění to projde poslaneckou sněmovnou a občas se přijímají různé pozměňovací návrhy a nejsme si jistí, že to takhle bude platit dostatečně dlouho. A samozřejmě my jsme investovali desítky let do toho, abychom lidi naučili chovat si nějakým způsobem. Teď jim bude muset říct, zapomeňte na to, budete se muset chovat jinak. A máme obavu, co se stane, když to nějakým způsobem havaruje. 70 let vrací skleněný lahve, nemají s tím problém. Myslím si, že to vůbec, když to vládnou Slováci, zvládnou to... Já neříkám, že to nezvládneme. Já říkám, že obce mají obavy, že to může způsobit rozkolísání systému. Vy jste teda člen ODS, nebo jste byl možná člen ODS, ODS vždycky byla v Europarlamentu, vždycky to byla silná strana. Jak teda prosazovala na evropské úrovni třeba nějaký jednotný vratný systém, abych si mohl flašku kotlenu ve Švédsku vrátit třeba tady? V čem by... Já v tom teda technicky nevidím problém v současnosti. Muselo by se to samozřejmě nějak odhlasovat. U nás stačí dodržet to, na čem Evropská unie vznikla, to znamená volný pohyb zboží. No a proč furt bojkotujete? Proč do teďka nemáme euro třeba, který by tohle to usnadnilo? Takhle, jestli má, chcete odpověď správnou, tak je to proto, že Česká republika neplní podmínky, aby euro mohla přijmout. Fakticky to tak je. Je to tak. Já teď děkuji za ty ale vždycky říkal, že zákazník má platit, já s váma souhlasím, vždycky to bude platit zákazník, ale zapomínáte, že trojčlenky přijde jeden vzorec, respektive jedno číslo. Myslíte si, že jsou v těch debatách jsou vlastně dva názory. Je to extrémní plus nápojové firmy nebo nápojových společností, aby měly nějakou výhodu a zároveň stejným hlasem se říká, zdraží se nápoje. Mně to prostě přijde úplně jako hloupé, když to prostě jako ty argumenty nemůžou být jako pohromadě u sebe konzistentní. Takže buď bude platit jedno, nebo bude platit druhé. Tak, když se zdraží ty nápoje, tak to je... Já jsem nemluvil o zdražení, já jsem se bavil o tom, kdo to zaplatí. No, já s váma souhlasím, zaplatí to zákazník, ale situaci, kdy odpadový systém, který je geniální teda v České republice, dosahuje výborných výsledků, tak, že jsme si museli vyjednat výjimku na všechny hliníkové obaly, je tak skvělý, že sbíráme pouze 27 hliníkových obalů, to se znamená, že asi nejsme kupní
schopni této výjimky, tu výjimku jako naplnit, tak například to teď platí zákazníků neefektivitu toho odpadového systému. V momentě, kdy vám končí těch 10 000 tun hliníkových popalů, reálně, ve skládce, ten materiál se nevyužívá, tak já už teď jako zákazník platím tu recyklaci. Ano, takhle, neplatíte recyklaci, platím to, že se ztrácí. Já platím tu recyklaci, já mám představu, ale ten systém mi to nedodává. Je to rozšířená odpovědnost výrobce. Jo? Čili pořád se bavíme, jestli ty peníze bude mít odpadový sektor, anebo ty peníze bude mít ten nápojový sektor na provozování toho systému. To je celé. Je to jednoduché. Nekomplikujte to. Já to nekomplikuju, já jsem jenom, protože tady zaznělo, že to zákazník nezaplatí. Zákazník se rozhodl, jestli si prostě koupí petku, nebo si koupí hliník, nebo si koupí vrapné sklo. Mně to principiálně jedno. Ale otázka je, jestli vy to totiž představíte tak, že to ten zákazník zaplatí dvakrát, třikrát, prostě najednou Eliška Ortáková řekla, no, zdraží se to celé o 200 korun. Jo, na jednoho občana. Jo, to jsou prostě čísla nepodložená ze studií. Když se podíváte na global price jednotlivých komodit, můžete to podívat na auta, na Coca-Colu, na Pepsi, nenajdete tam žádnou korelaci v tom, jak je diferencovaná cena jednotlivých komodit, jednotlivých nákupů, jestli tam je zálohování nebo není zálohování. Jinými slovy, zálohování nemá vliv na cenu tvorbu v té dané zemi nebo ne. Jo, to tak je. Souhlasím s tím, že to, jestli se v té dané zemi používá cukr do toho nápoje nebo nějaký sirup, má větší vliv, zejména na zisk, na cenu ani nemusí být tolik, ale tohle to je velký vliv, který možná převáží nad systémem zálohování. Cílem nápojových společností je generovat zisk. Tak tím netvrdíme, že zisk jedné části je něco zlého, a zisk v druhé části je něco dobrého. Ale já jsem o tom přece to takhle, jestli teďka už se to takhle, jestli už se to teďka dostalo do té besedy, já bych teda ještě požádala pana Kiču, jestli by nám řekl ten, jak to prostě je na Slovensku a potom teda bychom ještě udělali diskuzi takhle panelu. No, a nebo to potom bude v té diskuzi jako panelový. Jo, tak aby jsme... Jo, a když... Dobře, pojďte tady zůstat, stále, my musíme přindat židle. Mluvíte, tak my tak online vám... Pojďte. Dáme židle tam, aby si tam mohli... Stručná predstavy, moje meno je Michal Kiča, bol som od roku 2020 do roku 2023 štátny tajomník na ministerstve životného prostredia a bol som aj predsedom osobitnej komisie na výber správcu zálohového systému, ktorý sme vyberali vlastne od približne mája do konca do 31. decembra 2020, pretože u nás vlastne to poverenie bolo, alebo teda, však k tomu sa vlastne dostanem, akým spôsobom sa vyberal správca zálohového systému ako vlastne operátor zálohového systému. Veľa informácií povedal aj pán Hedí, ja by som možno uviedol, aby sme mali taký komplexný obraz. Zálohovanie, zákon o zálohovaní, veľmi všeobecný, schválený na Slovensku na konci roka 2019, s tým, že rátal so spustením zálohovania od roku 2021. To bolo ešte za predchádzajúcej vlády. My sme vlastne nejakým spôsobom ešte parametricky upravovali systém zálohovania. Ten mechanizmus na Slovensku je, čo sa týka výberu správcu zálohového systému, pravdepodobne trocha odlišný oproti mojej znalosti toho návrhu, ktorý je v Českej republike. Správcu zálohového systému vlastne poveruje Ministerstvo životného prostredia alebo poverovalo Ministerstvo životného prostredia v tendri, v súťaži, do ktorej sa vlastne mohol zapojiť ktorýkoľvek subjekt. Boli na to kritériá vyhodnotené tak, aby samozrejme tou najlepšou, najväčšou váhou bolo, že akú mieru reprezentácie trhu od výrobcov, obalov, distribútorov a jednotlivých teda predajných sietí dokáže reflektovať.
Oproti pôvodnému očakávaniu, keď ešte to bolo vlastne za predchádzajúce vlády v roku 2019, ktorá očakávala, a je to legitimné, to bolo očakávanie, že tam bude vlastne určitá súťaž v týchto prihláškach, tak k takejto súťaži vlastne neprišlo a ten systém od vlastne toho konzorcia, ktoré podalo prihlášku, sa očakávalo aj nastavenie, parametrické nastavenie zálohového systému. To znamená tie najelementárnejšie veci, lebo zákon je u nás na Slovensku je veľmi strohý v tom, že určuje iba minimálne parametre napríklad povinného na výmeru prevádzky, ktorá sa musí zapojiť povinne do zálohového systému. To tu bolo spomenuté na 300 m štvorcových. Neurčuje výšku zálohy, neurčuje spôsob, akým sa má nakladať s recyklátom vlastne, čo je tiež lukratívna súrovina. Neurčuje spôsob, akým sa má spravovať vlastne tie prepadnuté zálohy a podobne. To všetko je vlastne vecou, ktorú si mali nastaviť v tejto súťaži uchádzači o to, aby spravovali systém zálohovania. Podala sa iba jedna jediná, samozrejme vznikol konzorcium týchto subjektov, podala sa vlastne jedna jediná prihláška a tu Ministerstvo životného prostredia v prvom kole odmietlo. Čiže reálne vlastne bola to taká, môžem to povedať už otvorene, už je to vlastne za nami, ten systém zálohovania u nás je úspešný a ešte sa k tomu vlastne dostaneme aj v nejakých číslach, ale bola to do značnej miery taká pozičná hra medzi som alebo konzorciom, ktoré podalo prihlášku a ministerstvom životného prostredia. Čo sme vlastne vytýkali, tá primárna vec, ktorá bola vytknutá uchádzačovi, ktorý neskôr vlastne korigoval v druhom kole tú svoju prihlášku, takže vlastne bol na konci dňa poverený bol 31. decembra 2020 vo večerných hodinách, lebo sme to chceli, museli sme to stihnúť do konca roka, takže to bola aj taká malá pikanteria, ale podarilo sa to. V prvom rade to bolo malé zapojenie prevádzok, myslím teraz z predajnej siete, nad rámec tej povinnej hodnoty tých 300 metrov. Tá obava, ktorú malo ministerstvo, a paradoxne to nemal vlastne súčasť, alebo teda hráč tohto konzorcia, ktorý zastupuje na Slovensku tie menšie predajné siete, tá obava, ktorá bola, je, že vlastne ten užívateľský komfort pre to zálohovanie pre obyvateľa bude slabý. On si skrátka nakúpi aj napríklad potraviny, alebo teda nápojové obaly si nakúpi vo svojich menších prevádzkach v obciach a vracať ich tým, že tam vlastne nebude adekvátne zapojenie v týchto prevádzkach, ktoré by bolo na Slovensku asi len 900 v takom prípade, tak ich bude vlastne vracať do veľkých obchodných sietí a je to vlastne z tohto hľadiska veľmi nekomfortné užívateľsky. Takže bol zvýšený tlak, alebo to bola jedna z tých hlavných pripomienok, výrazne zapojiť dobrovoľne, my sme kvôli tomu nemenili zákon, ale vytvoril sa motivačný mechanizmus, to konzorcium muselo zvýhodnenie odmeňovať vlastne tieto menšie prevádzky a zaviedlo mechanizmus tzv. Poloautomatického zberu. Nie u nás vlastne drvia, alebo veľká väčšina petfliažie sa vracia cez nápojové automaty, alebo teda, pardon, tie recyklačné automaty vo väčších prevádzkach, ale na menších mestách a obciach je vytvorený poloautomatický zber, kde vlastne ten prevádzkovateľ tej menšej, toho malého obchodu, tých malých potravín, dostáva vyššiu odmenu za jednu spracovanú a vrátenú petflašu, alebo ten manipulačný poplatok, ako by tomu bolo v prípade väčšej vlastne nejakého supermarketu. Takže to bola jedna z tých hlavných výhrad, ktorú akceptovali. V súčasnosti na Slovensku 3300 miest, kde je možné, a ten plán, na ktorom aj ten správca ešte v rámci nejakej pozitívnej motivácie pracuje, je mať približne 5000 zálohových miest, aktuálne ich je 3300. Ak by sme mali iba tie, ktoré sú povinné v zmysle zákona, bolo by ich 900. Ďalšia výhrada smerovala k výške zálohy. Na konci dňa my sme akceptovali výšku zálohy, ktorá je na pomery paritu kúpnej sily na Slovensku mimoriadne vysoká, keď si to porovnáme. Máme 15 centov zálohu, ale zase na druhej strane, a môžem povedať určité špecifika zase Slovenska, aj z hľadiska vlastne tej návratnosti, my sme dosiahli v prvom roku ostrého fungovania, teda za rok 2023, miera návratnosti je 92%, ktorý bol... To je ako, teda, na to, že ste teda najali takhle narýchlo, teda opravdu... Je to aj to bolo vlastne jeden z, nechcem povedať, že konfliktu,
ale vlastne to, kvôli čomu bola vrátená vlastne tá prihláška alebo odmietnutá v prvom rade to poverenie, bolo, že ten správca zálohového systému to očakával v o mnoho nižších, alebo teda chcel si dať ten záväzok v o mnoho nižších samotných percentách a o mnoho neskôr. Ale to stanovilo sa mu to aj do zákona, takže my teraz dosahujeme vlastne mieru návratnosti 92%. Od zavedenia zálohovania na Slovensku do roku 2000, do augusta 2023 sa vyzbieralo 2,5 miliardy kusov obalov, PET fliaž a plechoviek. S tým, že ešte aby som sa vrátil k tej výške tej zálohy, nebudem to nejakým spôsobom popierať. My sme mali hlavným, akože jeden z podstatných problémov litteringu boli samozrejme marginalizované romské komunity. A práve pre ne, z tých, ktorí boli dovtedy najväčší znečisťovatelia, a to skutočne boli niekedy až apokalyptické pohľady, kde nehovorím, že samozrejme ostatné iný odpad tam akože stále zostáva, ale minimálne, čo sa týka PET fliaž a plechoviek, tie sú vlastne... Tento problém je reálne vďaka tomu, že aj tá záloha je motivačne vlastne nastavená, tak skutočne to pre časť ľudí, alebo menšiu časť ľudí je to ako taký zaujímavý úkaz, ktorý podľa mňa v Českej republike nebude, ale u nás to bolo tiež prítomný tento sociálny aspekt. Je to proste spôsob, nehovorím priamo obživy, ale takého si akože určitého si prilepšenia. Takže tá miera tej zálohy na paritu kúpnej síly je jedna z najvyšších, keď sa to porovná v celej Európe, v tých 15 krajinách, ktoré zatiaľ zálohujú. Ale nikdy sme nezaregistrovali, keď sa určite na to budú nejaké otázky. Ja vám môžem tak čisto akože pragmaticky povedať, ani raz nejaké zlyhanie zálohového systému neotvárali televízne noviny na Slovensku, že by bol proste s tým kdekoľvek nejaký praktický problém, čo sa týka nejakej technickej nedostatočnosti alebo toho nábehu toho zálohového systému. Skutočne ten správca sa na to dokázal pripraviť za necelý rok, odkedy formálne dostal to poverenie do spustenia vlastne toho obdobia zálohovania. S tým, že podarilo sa to, ten prvý ostrý rok bol rok 2023. Rok 2022 fungoval na určitom prechodnom období, že do prvý pol rok sa ešte dali, mohli sa predávať aj nezálohované, zo zásob vlastne nezálohované nápojové obaly, alebo teda nápoje s jednorazovými nápojovými obalmi. Čiže za ten prvý rok, aj predchádzajúci rok, nebol zaregistrovaný žiaden nejaký problém logistický s fungovaním vlastne zálohového systému. Musím podotknúť, že na Slovensku bola veľmi dôležitá takéto spotrebiteľské správanie, alebo teda ten dopyt, ktorý výrazne vlastne aj tých nápojových spoločností im ovplyvnil vlastne to ich rozhodovanie. U nás bol veľmi vysoký dopyt obyvateľov po zálohovaní. A skutočne v tom čase, kedy sa to spúšťalo, tak prebiehali petície. Ja poviem ako tak, však poviem to aj tak neutrálne, ten zákon sa schvaloval v roku 2019 pred parlamentnými voľbami a je to plne legitimné. Strany vtedajšej vládnej koalície to prezentovali ako úspech. Čiže ten dopyt spotrebiteľského správania po tom zálohovaní na Slovensku bol vysoký a teraz máme vlastne nejaký aj vysoký rating akceptovanosti úpravy verejnosti takéhoto fungovania. Takže myslím si, že aj tie čísla, ktoré máme, hovoria za to, že to bol správny krok. Určite, ak by sme sa možno dostali k takému biznisovému alebo nejakému pozadiu alebo k niektorým aspektom, ktoré možno tu zatiaľ nezbyli, pre nás bolo veľmi dôležité, aby bolo ten správca zálohového systému, lebo vlastne de facto 70% nápojového distribučného trhu sa podiela na jeho založení. To znamená, že ho aj financujú z tie vstupné náklady, ktoré boli od približne, nechcem teraz už to nepamätám presne, približne 50 až 60 miliónov eur na zavedenie zálohovania, alebo to možno bolo trochu viac. Ale veľmi dôležitý je aj aspekt vlastne transparentnosti a verejnej kontroly. Ministerstvo má zástupcu v dozornej rade. Výkazníctvo vlastne týchto spoločností také síce zjednodušené, alebo teda, pardon, správcu zálohového systému, ktorý má povahu mimovládnej neziskovej organizácie poskytujúce verejnoprospešné služby, je zverejňované. Oni pôvodne sme mali ambíciu zaviesť akýsi transparentný účet, ale vlastne je to nahradené výkazníctvom, čiže dá sa presne vidieť, aké náklady
dávajú na, aké náklady dávajú na marketingové činnosti, aké majú mzdové náklady, aké náklady majú na transport vlastne týchto, toho recyklátu. Takže toto bola veľmi... Tunak sme registrovali najväčší odpor zase, paradoxne zo strany tých spoločností, ktoré zakladali, teda trhu, ktorý zakladal toto konzorcium alebo figuroval ako zakladateľ, voči tomuto sa bránili. Bolo to spôsobené tým, že vlastne do značnej miery by to odkrývalo aj ich nejaké obchodné pozadie vlastne týchto spoločností, alebo teda ten, je to, sú to aj navzájom, okrem toho, že sú to zakladatelia takéto tohto správcu záľahového systému, tak sú to zároveň aj konkurenti na tom trhu, a takže preto tam to bolo relatívne také napäté. Ale je zabezpečená aj transparentnosť a od tohto hľadiska. A myslím si, že ešte ak by som vlastne uviedol, tak pre úplnosť súčasné vedenie Ministerstva životného prostredia predložilo do medzirezortného pripomienkového konania novelu zákona o zálohovaní, ktorá bola prijatá veľmi kriticky aj zo strany napríklad ako ostatných vládnych strán. A bola tam snaha vlastne o to, aby zostal taký hybridný model, že ten správca, to konzorcium bude naďalej vlastne založené týmito subjektmi, ako boli, ale vlastne manažerskú kontrolu by mal štát, čo je pre mňa nepochopiteľné a skôr je tam nejaké, ja to nebudem, zachovám si odbornosť, nebudem to komentovať nejako politicky, ale vidím tam skôr nejakú akože politickú stopu, lebo nedáva to proste žiadnu logiku, keď už raz je založený toto konzorcium, tak nejakým mechanizmom, tak už v priebehu vlastne rozhratej hry meniť manažerskú kontrolu takéto spoločnosti, ale v tomto legislatívnom procese sa nepokračuje. Ako, takže nehovorím, že vôbec nebude. Akože... Blízko Budapešti asi takto. Ďakujem, jestli pán Novotný. Áno, ja tak nejako, áno. Já jsem se chtěl zeptat, je výborný, že jste tady, jako vy, kteří už máte zkušenost z toho zálohového systému, pan Jiránek říkal, že nebo má obavu za Svaz měst a obcí, že se zhroutí náš systém. Ne. Že obce mají obavu, že se to rozkýve. Rozkýve. Tak... Ne, že se něco zhroutí, to ode mě nezaznělo ani náhodou. Tak nevytvářejte nové víty. Jaký to mělo důvod, nebo jak to mělo dopad, zavedení zálohového systému na to třídění v těch barevných popelnic, na to ostatní, jaký to mělo efekt? A jak to funguje teď, myslí třeba tím, jak strádá ten systém? Je to, my máme systém odpadového hospodářstva u nás je velmi problematický. A je jiný dost než české, máme zvláštní tříděný odpadu. Jo? Lebo my jsme vlastně jako ten správca zálohového systému u nás funguje v postavení organizácie z odpovednosti výrobcov. Čiže je to osobitný prúd odpadu, má postavenie... My máme niekoľko organizácií z odpovednosti výrobcov, asi 10, ak sa nemýlim, ktoré navzali, že my máme iné problémy vlastne v odpadovom hospodárstve z hľadiska komunálneho odpadu napríklad. Ale čo sa tohto týka, tak... Nezaregistrovali sme nejaký skokový náraz napríklad poplatkov, ktoré by museli financovať obce. Takže nehovorím, že na začiatku boli všetci akože presvedčení o tom systéme zálohovania z hľadiska Únie miest a Slovenska alebo Združenie miest a obcí Slovenska, ale na konci dňa s tým sa na to proste prispôsobili, že nebola tam žiaden nejaký skokový problém alebo nejaký výpadok, že by dochádzalo k vypovedaniu zmluv, ktoré zase robia organizácie z odpovednosti výrobcov, takže... Píše jde o ten reálny dopad na ty lidi, jakože jestli víc třídili, míň třídili, přestali třídit ten ostatní o to, protože to jsou obavy právě těch obcí, jo, že my tady učíme, to říkal pan Jirán. Nemám na to exaktné dáta, bohužiaľ, ja som takúto otázku som neočakával, veľmi rád si ju, nemám problém si ju proste zistiť a poskytnúť ju, ale určite, čo sa týka nejakého spotrebiteľského správania, ak bol niekto, nehovorím, že aj tak predtým, tak ako je motivovaný aspoň triediť proste tie PET flaše, ale myslím si, že na tom nebol nejaký negatívny dopad na obsah, teda u nás žltých nádob, ktoré sú určené na recykláciu plastov. Ja bych ešte požiadal, tady byli dotazy, jo, ty si měl dotaz? Jo, ano, to se může rozumět, že to odmůžám za obce. Do roku 2030 se má přestat kompletně skládkovat komunální odpad.
To není úplně přesné, ona budou vždycky součástí komunálního odpadu, třeba popel, se kterým se v podstatě nedá dělat nic jiného než skládkovat, jo. Jasně, ale prostě využitelné složky, využitelné. Využitelné. Ano. Ceny za každou ze skládkovanou tunu a je potřeba, aby jsme si, aby že ceny, které města obce budou za skládkování platit, nepřerostly neúnosnou míru se toho komunálu nějak zbavovat. Pokud se neprosadí recyklat nebo zálohování, jaký alternativní plán mají města, aby se ta zvýšila, ta míra. Takhle, jenom upozorňuji, že zákonu povinnost postarat se o obaly mají ty, kteří uvádí na trh ne obce a města. No. A ty říkají... Takhle to je z hlediska zákona. A ty právě říkají, že už efektivita prostě, že dávají do toho prostředky. Čili my nejsme ti, kteří by měli navrhovat nějaký systémy. No, ale... To jsou ti, kteří jsou za to ze zákona odpovědní. My ze zákona nejsme odpovědní za nakládání s obaly, s bateriemi a s některými dalšími věcmi. Nejsme. To, že uzavíráme dobrovolné smlouvy, to je na základě toho, že jsme se tak rozhodli. Ale zákonnou zodpovědnost za to nemáme. To jo, ale nesmíte to skládkovat vlastně, jo? Jakoby vlastně, když se vám to dostane do odpadu, tak to vlastně už nebudete teďka moc skládkovat. Jako za odpadu. Jo, to je to, že když za to nemám tu povinnost jako obce, tak pokud to v tom odpadu máte... To tak už je to odpad najednou. No. Odpad, kterýmu chápu, že se... Tady někdo říkal, že odpad je to hned, ale s tím jsem úplně nesouhlasil. Ano. Ne, proto řada obcí ve spolupráci s kraji, příkladem dobrým je Ostrava, o to tady se pokouší Praha, je zprovoznit takovou třídičku, která by ty využitelné složky uměla vytřídit. On je taky problém, že jak roste životní úroveň, tak se vám zvyšuje spalné teplo toho odpadu, a už to naráží na technické schopnosti některých spaloven takový odpad vůbec spalovat. To znamená, ono je to řešení, jak které prospěje ochraně životního prostředí, tak už to naráží na technické bariéry, že když toho plastu, když to řeknu, a to je jedno, jestli to nápojí nebo jiný, je tam moc, tak už ta spalovna začne haprovat, protože ona je primárně byly stavěny vlastně na ekvivalent hnědýho uhlí. Jo, a pak to musíte navlhčit nebo naředit, nebo jako jo, čili tohle to jsou hrozně složitý věci, ale směřuje to tam, že tam, kde se to vyplatí, kde ta hustota obyvatel je dostatečně velká, tak aby to šlo na třídičku směsného komunálního odpadu a právě se vytřídily ty složky, když to řeknu inertní, protože s těma se opravdu nebude dát nic jiného, než skládkovat od těch využitelných, a teď se můžeme bavit, jestli odpad ze směsného plastu mají do tapů nebo do chemické recyklace a kolik to bude stát v jednom, kolik v druhém a podobně, ale snaha je opravdu, aby tolik toho odpadu nebylo. Čím máme opravdový problém, je v podstatě kuchyňský odpad živočišného původu. Protože tam na sebe naráží požadavky hygieny a v létě a hmyz a hlodavci a podobně s tím, že Evropská unie tlačí na to, aby i tenhle ten druh odpadu se sbíral separovaně, ale jako to v malých komunitách v podstatě naráží na to, že tak často to splážet, aby to nenarazilo na to hygienu, v podstatě není možné. Ale to jsou dost jiný, než je zálohované. Já ještě teda bych využila toho taky, že mám, já jsem když byla připravená, jak je potom, připravená na to, že vy začnete jinak, že začnete, jak pan vždycky... To mají všichni natřičení. To mají všichni natřičení. Se vám to nevyplatí jako obcím. A já právě jsem tady chtěla předvíst ten systém, který nebo systém, jenom jako je to pár slajdů, proč se to Praze vyplatí, jo, proč vlastně... Takhle, my nespochybňujeme, že existují místa s vysokou turistickou zátěží. Ne, to není o turistech, tady... jestli teda to... No, tak můžu teda... To se můžeme hádat, jestli je to o turistech, protože to někdo to hází do koše. Je to i jinde, jako odpady jsou moje váčeň, bych téměř řekla. Jo, takže...
samý v železní rudě. Já jdu někde kolem směsna, opravdu vidím tam petky, prostě vyfotím si to. Já jsem tu prezentaci, protože jsem nechtěla zasahovat do vašich prezentací, tak jsem si ráno jenom udělala pár čísel, jestli můžu ten první slide. Takže proč se to Praze vyplatí, jo? Tak jednak Praha dostane asi 50 milionů z těch nerozdělených záloh, jo? A to nepočítám těch 20 milionů, co máme dostat za ty letáky, protože to vím, že není jasný, jestli to sněmovnou projde. Tak takový příklad. A to jsou teda jenom koše, které jsou v gesci hlavního města. To znamená to, co spravuje TSK, jo? Další koše mají ještě městské části. Tak my máme 2 miliony 700 výsypů, což nás stojí za rok, jo? 2 miliony 770, jo? 77 milionů korun nás to zhruba stojí. Teďka to obsahuje opravdu od 20 do 80% petky a plechovky, možná 80% tady v Kaprovce, ale i u nás na Praze 12. To prostě pokud v okolí není nějaký McDonald nebo prostě nějaká food, to, který globalizační, tak prostě jsou to petky a plechovky. Jo? Takže počty vývozů, my máme denně 1 až 5. Ten jeden máme na těch sídlištích a těch 5 máme tady v Kaprovce. Takže jenom kdyby 20% jsme uspořili, tak jenom to, co obhospodařuje hlavní město, je 15 milionů za rok. A další podle mě stejná částka by byly městské části nebo podobná. Jo? Takže to je jedna část, kdy vlastně na tom finančně určitě vyděláme. A co se týče té stopy uhlíkové, tak si dovedete představit, co to dělá, když tady 5x denně v Kaprovce jezdí auto, který vysypává prostě ty koše a tak. Potom vývozy žlutých kontejnerů. My máme na sídlišti, máme venkovní anebo domovní. Ty venkovní, protože já jsem byla místostarostka na Praze 12, takže to mám velice zažito, prostě vy dáváte prostředky do veřejného prostoru a pak tam uvidíte ty vředy, jo, přetékající žluté popelnice, jako kontejnery. Přitom tam už, nebo teďka jsou teda na tu multikomoditu, ale je to stejný princip. Jakmile jsou tam plasty, tak je to prostě přeplněný a přitom vyvážíme 4x týdně. Jo? Už 1112 nádob vyvážíme 4x týdně, 2096 3x týdně. Takže samozřejmě je otázka, my asi zřejmě nepůjdeme ke snížení, jo? Ale pozor, my bychom potřebovali navýšit, jo? A to navýšení by znamenalo úplně stejné částky. Jo? My bychom potřebovali navýšit ty vývozy na 5x. Samozřejmě občanům se nebude líbit, když o víkendu tam bude kličkovat auto popelářský. Jo, je to prostě obrovská zátěž. Máme problém v Praze se znečištěním ovzduší, jo? Takže vlastně potom vám tam 4x, vlastně každý den vám tam jede popelářský auto. Takže vidíte, že ty výhody prostě pro nás jsou. A pak ještě teda ten poslední, ten littering, jo, a není to, jak vždycky mi říkají, jo, uklidíme Česko 2x, ale to není, prostě tady, a to není jenom Praha, vždycky řekne Praha, ne, mi nikdo neříká, že v Ústí je prostě ta situace v těch výsypech a v tomhle lepší, nebo v Olomouci, nebo jinde, prostě to velké město. Nevysypávají tam tak často. Ano, ale jak to podle mě potom vypadá, jo, prostě tam jde o to, že opravdu, jakmile máte velkou hustotu občanů v tom místě, tak prostě tyhle ty problémy máte. No a ten littering, to já jsem zase, jak jsem byla místostarostkou, tak se vlastně každý týden jednou měli projít ty parky a vyzbírat to, ale to je 136 hektarů, to není jako na Karlově náměstí jenom, jo, to je vlastně sídlišní zeleň a ano, oni sbírají i něco jiného, když je tam ten McDonald, tak samozřejmě tam budou ještě nějaký ty nápojový teď, ale jinak je to z většiny plechovky a petky, to znamená, že by se snížila četnost toho sběru, třeba na jednou týdně, ale jednou za 14 dní. A to jsou obrovské úspory, které nám to přinese, ale přinese to podle mě i ostatním městům. Takže já jako, takhle, teďka nevím, jestli je připojený pan
starosta Brožek, on to počítal i pro malou obec, že tam je to tak jako vlastně to, co ztratějí, to, co, tak to zase získají na tom, že se to nebude tak často vyvážet, ale pro ty větší města, které mají městský koše, bojují, ještě další věc. Jak jezdím hodně na kole, tak samozřejmě vidím, že na obci malý dáte 5 žlutých kontejnerů, jo, a jezdíte tam jednou za tři týdny, jo, protože máte ten prostor, ale tady, já když chci umístit kontejner na sídlišti, tak bojuju s tím, že bych musela vzít parkovací místo anebo zeleň, tam už prostě není kam, jo, takže prostě tam je města... Jak jste zprávu postavili takovou... No, ale to není jenom Praha, já jenom si myslím, že ty ostatní... Ne, takhle, Praze máte 10 milionů turistů ročně. Já vím, ale ty nejsou na Praze 12, no jasně, ale nejsou na Praze 12. Samozřejmě vyhazují víc odpadku, než lidi... Ano, ale nejsou na Praze 12, nejsou vůbec. A přesto prostě jsou to, já nechci označovat ty skupiny, prostě část lidí netřídí a třídit nebude. A to jsem se nedostala ke... směsi, kdy opravdu tady mám tohle plný fotek, prostě kontejnery na směsný odpad a tam prostě, píšu o tom na Ekolistu, tam jsou ty fotky, takže tam opravdu vidím i v tom směsi, že prostě to děti jdou a vyhodí celý ten balík, i když jim rodiče řeknou rozděl to, jo? Jasně, ale nejhorší je, že to vůbec kupujou, jo? To je další. A to je možná výhoda, a že to... Nejhorší je, že se to v těch plechovkách prodává, protože ty plechovky... To je šílenství z mýho pohledu, jo. Kdybyste viděli, kolik do toho naleze brouků, blanokřípího vzduchu, že se to nedá zavřít a to. Já bych chtěl položit tu otázku, ze který utekl Miloš Kužovar, stává se nám to často, že jakoby odpůrci zavadlo systému z ní utíkají, a to je, jaký tedy mají návrh ti, kdo nesouhlasí s tím vládním návrhem zálohování, jaký mají návrh na splnění 90% třídění, alespoň u nápojových lahví a plechovek od roku 2029. Takhle, my jenom upozorňujeme, že výrobci piva ve skleněných vratných lahvích nemají zákonu povinnost vyrábět pivo ve skleněných vratných lahvích. A rozhodli se, že to rok budou dělat. Pokud někdo má zákonnou zodpovědnost, tak on musí navrhovat systém. My jenom říkáme, jestli má ten stát být takový, že to garantuje natvrdo zákony, anebo má říct, je to tvoje zodpovědnost, tak jako Slováci to udělali relativně volněji v tom, že tam nejsou přesné čísla v tom smyslu, že by nabitovali výšku zálohy. Ale už to schvalovalo ministerstvo. Ano, ministerstvo. To skleněný vratnice jsou taky uzákoněný. To taky má povinné zálohování skleněných vratných lahví. Jinak by to nemohlo fungovat. Pravidla základní jsou, ale není povinnost, výrobci vína nemají povinné zákonné zálohování. Jako, dobře jim to funguje, ale jako prostě jinak. Já jenom říkám, je to povinnost někoho jiného. My se dostaneme do této situace vždycky je tam takováhle výmluva, utečení z otázky. Není to výmluva. Pro Boha, když má někdo zákonu povinnost se o to postarat, tak má o to zákonu povinnost se postarat. A my jenom říkáme, jestli je opravdu potřeba natvrdo takhle dělat, protože ty lahve od piva zálohovaný se nikde neválej. Přesto nemá zákonu povinnost výrobce piva mít zálohovaný pivní lahve. Nemá. Já se omlouvám, ty, co tu povinnost mají, co jsou odpovědní, navrhují zálohový systém. Systém, který je ověřený, prostě v evropských zemích dobře funguje, má skvělý výsledky. V některých evropských zemích je ověřený, některé házejí zpátečku, některé jsou rádi, že ho mají. Já se znovu vrátím k té otázce, protože zase jsme s ní utekli. Když teda byste nechtěli, aby byl ten zálohový systém tak, jak je teď navržen, tak jaký jiný zálohový systém, jak jinak byste chtěli tu povinnost zajistit, aby bylo 90% za rok 2029 zajištěno v České republice? Aby stát mohl vykázat, že opravdu v roce 2029 dojde ke splnění toho zákona a nemusel platit pokuty. Z našeho pohledu by měla být výrobcům, respektive těm, kteří uvádí na trh, protože tam nejsou vždycky výrobci, někdy to jsou dovozci, uložena povinnost, aby se jim to nevyplatilo.
neprovozovat nějaký systém. Ale to přece nevyžaduje natvrdo povinné zálohy. Znovu opakuju. Když chcete uložit povinnost výrobců, musíte ji uložit zákonem, to asi vidíte. Jiným způsobem povinnost uložit nelze. Takže... Ale zajistit 90% dostanete pokutu, až si jednáte. Ano, to je samozřejmě možné. Takový zákon je možný tu povinnost 90% uložit. Máte to samozřejmě bez ochrany spotřebitelů, bez zajištění sběrných míst a tak dále. Všechno byste nechal na tom výrobci, aby si to zajistil sám. Nicméně tohle znamená podporu zálohovému systému, respektive povinnému zálohování 90, aby bylo zajištěno těch 90%. Ne povinnému. Je to podpora tomu zálohování, tak aby bylo zajištěno 90%. Chcete, aby výrobci zavedli zálohový systém a bylo tam 90%. Je to tak nebo ne? Jestli to dokážou udělat jiným způsobem, ať to udělají jiným způsobem. Za mě by neměl být stát, který řekne, bude to dělat jenom takhle a jinak v žádném případě ne. Je to zodpovědnost toho, kdo uvádí na trh. Ptám se proto, že většinou ti odpůrci se staví proti tomu navrženému systému a říkají, že se nemá takto zálohovat, že se má zálohovat jinak, digitálně. Takhle, musím říct, že mně by se líbilo, když si koupím pivo, který vyrobil Prazdroj, do plechovky, kterou naplnil Prazdroj, aby bylo jedno, kde jim vrátím. Mně se moc nelíbí ten systém, pokud jsi to koupil v Německu, bude to v Německu, pokud jsi to koupil v Česku, pokud jsi to koupil na Slovensku, mně by se líbilo, kdyby to zodpovědnost měl opravdu ten výrobce. To je ještě větší podpora tomu zálohovému systému, jako děkujeme, ale v tuhle chvíli to sedíte za obce a ty obce v podobě Svazu měst a obcí mají obavy. Vznášejí nesouhlas, byl to nesouhlas vůči tomu zálohovému systému, ale nenavrhli žádnou alternativu, do kterého navrhujete vy například. Proto se na to ptám, jestli vy aspoň jste tedy pro zálohování, jste pro dokonce zálohování v rámci Evropské unie, to je výborné. Když už, tak neuzavírat trh pro zákazníky. To je velmi cenné a myslím si, že to můžeme potom použít té argumentaci dál, ale bohužel nám tady zůstávají ti odpůrci, kteří takhle zodpovědně neuvažují a kteří se staví proti systému a nenaprávají alternativy. Abychom si to ujasnili, my teď máme zákonnou povinnost od 1. ledna sbírat textil a obuv. Není mi tedy úplně jasné, jak se bude recyklovat obuv. Ale je možné, že až bude rozšířená zodpovědnost výrobců obuvy, že řeknou, budeme boty dávat na zálohu. Je to jejich zodpovědnost. A my jsme teď investovali do toho, že budeme obuv sbírat, že budeme lidi učit, že nemá dávat špinavou obuv čistému textilu, že ji mají dávat pokud možno do tašek, protože ten znečištěný textil se recykluje daleko hůř než čistý textil a podobně. A za 3 roky nám řekne Ministerstvo životního prostředí, víte, ale oni se výrobci obuvy rozhodli, že bude zálohový systém na obuv, tak ty investice, které jste do toho dali, na ně zapomeňte, to bylo fajn. A teď to bude jinak. A v podobném systému jsou obce. Oni investovali do systému třeba door to door. Nakoupili si na to techniku, založili svazek obcí svozovou společnost a má na to postavenou nějakou ekonomiku. Vzali si třeba půjčku, dotaci od Ministerstva životního prostředí, respektive Státního fondu životního prostředí. A vy jim řeknete, to je fajn, že jste to udělali. Teď jsme se rozhodli, že to bude chodit jinak. Můžu k tomu jenom. A my dneska těma žlutýma kontejnerma vybereme 180 tisíc tun plastu. Z toho 68% jsou obaly. Zhruba 180 tisíc tun plastu pořád končí v černých popelnicích. To znamená, jakoby z toho plastu celkovýho vybereme těma žlutýma kontejnerma asi půlku. Jo? A my budeme do budoucna potřebovat tu efektivitu třídění prostě zvětšit. Z těch černých popelnic musíme dostat víc toho plastu do těch žlutých popelnic. A co teda, budeme zdvojnásobovat pomočet těch žlutých popelnic, anebo z toho vyčleníme to, co se dá prostě. PET lahve pryč, to ať si řeší výrobci, plechovky pryč, když to jde takhle vyřešit elegantně, taky pryč. Klidně i nějaký další jogurtový obaly. Prostě ať co nemusí skončit v tom odpadu, ať tam neskončí. A ty door-to-door systémy, tak my je prostě budeme potřebovat. A proč by měli jakoby skončit? Tak máme tam nějaké vaničky od masa, máme tam jogurtový kelímky. Je to jenom o ty peníze? Ne, protože ono to projde, počítali s nějakým objemem, třeba když se na to vzal ten svazek obcí půjčku, nebo ta obec se na to vzala půjčku, tak
ono rok, dva trvá, než si to zase sedne. Za dva roky po existenci zálohového systému vám budu věřit, že ty čísla platí, tak jak je dneska říkáte, ale rozhodně si to projde nějakým rozkolísáním. Mimochodem jenom proto, že bude nějaké přechodné období, kdy se mi budou míchat, že mi obchodníci prodávají láhve bez zálohy a některé láhve už budou se zálohou. Jsou drobnosti, ale jenom na Slovensku mají zkušenost. No tak to jsou to prostě věci, které s tím souvisí se zaváděním nového systému. Ale na Slovensku jsem slyšel zkušenost, že když zavedli zálohový systém, tak se jim nesnížilo množství odpadů ve žlutých popelnicích. To znamená, že lidi efektivněji třídí tu černou popelnici. A to je přece dobře, to je přece cíl, to, co je cenný a umíme to udělat, aniž bychom to udělali odpad, dát to pryč. A ten zbytek... Je to odpad, jak je to jednou v popelnici i natříděnej, tak je to odpad. Ano, to by se to tam vůbec nemělo dostat, když se tam nedostane ta petlahev nebo plechovka jako odpad, tak to není odpad, je to zdroj. A to, co se dostane do popelnice, je tedy odpad, to je jenom prostě administrativně pojmenovaný jako odpad. Tak vlastně nám se uvolní místo ve žlutých popelnicích a jsme schopni s větší efektivitou třídit tu černou popelnici. A to je přece to, co ty obce chtějí. Ne? Jakoby proč je toto špatně z vašeho pohledu? Vy říkáte, že to bude takhle, my říkáme, že ty zkušenosti nevíme, takový jsou? A že ty zkušenosti jsou, že se to v prvním roce ve dvou rozkolísá. No a právě proto ministerstvo navrhovalo tu kompenzaci. A to je ještě nějaký číslo, který jsem tady neuvedl. A hodnota veškerého PET a hliníku, který dneska obce vyberou s tou efektivitou mizernou, jak jsem ukazoval, je 270 milionů korun. To není půl miliardy, to je 270 milionů korun, když vezmete tržní cenu krát ty hmotnosti. Ta kompenzace má první 4 roky v průměru být 265 milionů korun. A to je jenom ta kompenzace. K tomu těch 270 milionů korun to inkasují především odpadáři, nikoli obce. Jo, z 82% je to příjem odpadářů. Tu kompenzaci... Jenom upozorňuji, že některé obce si zřídili vlastní přečené odpravé firmy. Ano, souhlasím. Jako... A tu kompenzaci dostanou úplně všechny obce, takže nebude to přes odpadáře. Oni přímo dostanou kompenzaci a ty obce, které si zřídili ty třídicí linky, ty těm tam ten odpad ubyde, ty tržby jim ubydou, ale ty dostanou tu kompenzaci. Takže jestli Praha... Teď jste mi říkal, že jim to tam neubyde. 50 milionů a 4... Že na Slovensku se ho vybere stejně. No, myslím, petlahve ubydou. No, jako za petky, no. Za petky ubydou a protože tam přibyde jiný obalový odpad, tak jim to Ekokom zase bude hradit. A pokud jim celkový náklady průměrný vzrostou... Pokud se zachová procento obalu, pokud se... To klesne. Klesne. Procento obalu klesne, ano, ale... Ekokom za ty zbývající plasty, které nebyly... To dobře, ale celkově se tuna jakoby třeba zdraží, tak Ekokom i za to, co tam zůstane, bude platit víc a doplní se k tomu ta kompenzace. Ale máme úsporu za litering, máme úsporu za uvolněný prostor v popelnicích, máme úsporu jako Česká republika 500 milionů korun za pokutu. Prostě ty úspory převažují, protože to, o čem se tady bavíme, ten materiál, to je pouze 270 milionů korun. A o to se dělí odpadáři z velké části. Ta pulka vypadá úžasně. Tak mi řekněte, kde je chyba. Takovejhle loupen šílenej, no. Kde je chyba v tom výpočet? Ten výpočet počítá s tím, že všichni se budou chovat tak, jak je to naplánováno. Nikdy to tak není. Vezmu ekonomiku. Vy jste tady za obce. Prostě cena materiálu není víc než 270 milionů korun. Obce dostanou kompenzaci 270. Dobře. Dozvěděli jsme se od nápojářů, že jedním z důvodů je to, aby dostávali čistý PET, aby ho mohli předělat na e-PET. Že se teď k němu nemůžou dostat. Jedním že se vyváží do Spolkové republiky Německo a podobně. Přitom nám ministerstvo tvrdí, že se bude prodávat za tržní cenu. To znamená, musí to být v konkurenci s tím, za kolik se ten RPET prodává ve Spolkové republice Německo. Nám to prostě nehraje, když nám někdo říká, my se k němu nedostaneme, protože Němci to přeplátějí a ministerstvo nám říká, bude se platit tržní cena. Já strašně bych... Tak buď platí jedno nebo druhý, není možný oboje zároveň. Buď je ty Němci přeplatějí, pak to ty nápojáři stejně nedostanou. Ale vy jste tady za obce, jako já se snažím pochopit obce, tak no, ale to není váš jakoby... Ne, my když slyšíme, bude to fungovat takhle, protože RPC bude prodávat za tržní cenu od operátora a současně slyšíme, že RPC vyváží, protože za něj Německo dává vyšší cenu, teď se omlouvám, říkám Německo, ale myslím tím nějaká firma, která předělává RPC no a v Německu. No a jak je to na Slovensku teda tohle? Disponuje tím správce. Jo. A je to, tak nevěříme tomu, že současně je možný
platit tržní cenu a současně zabránit vývozu. Protože když prostě v cizině budou přednostní tak koupět. Oni si to ospravedlňují sami a mají vlastní recyklačnou, drvivou většinu si recyklují sami. To se u nás nesmí. Tak a ještě jedna věc. My tím, jak teď špatně vybíráme a recyklujeme ty petlahve a plechovky, tak to je hodnota 270 milionů korun, ale celková hodnota se uvede na trh je 700 milionů korun. Jo, jakoby v tom materiálu. Teď těch 50 tisíc tun petlahví a 15 tisíc tun plechovek. My tady tím systémem zálohovým jsme schopni získat zhruba 400 milionů navíc. Takže celkově v tom materiálu bude zhruba 600 milionů korun, těch 100 milionů korun bude furt někde skončí jakoby bokem, jo? Protože je 90% účinnost. A tím se vlastně ten systém platí a to je odpověď na tu vaši otázku z začátku. Ano, ty náklady na tu recyklaci platí spotřebitel. To byla otázka. Ne, ale na tu diskusi, ale já jsem chtěl na to reagovat. Jakoby to zaplatí ten spotřebitel, který si kupuje ten návrh, ale nebude platit víc, jako on bude platit stejně jak teď, bude v součást toho bude i ta recyklace, ale tím, že ten celý systém bude efektivnější, vybere mnohem víc stovek milionů na tom materiálu, budou tam ty nevrácený... Bude opravdu efektivní. Budou tam ty nevrácený zálohy, což je pokuta za ty lidi, kteří se nezachovali tak, jak mají, to znamená nevrátili to, tak je to spravedlivý, ať to zaplatí oni ten systém, to je další třeba miliarda, nebo kolik to je, tak z toho ten příjem toho zálohu, toho operátora, který bude hradit právě celý ten systém a nemusí zdražovat. Takže zaplatí to ten spotřebitel, ale nezaplatí víc než dneska, protože dneska platí neefektivitu a platíme ji všichni. Já se omlouvám, ale já jsem neříkal nic jiného, než se snažím jakoby odsunout mýtus, že to spotřebitel nezaplatí. Zaplatí. Ale tak kdo jiný to má platit, než ten, kdo si to kupuje a spotřebuje ten odpad? Já jsem to nezaplatil, vy se mi ptáte. Spotřebitel nezaplatí víc než dnes, ale zaplatí v té ceně tu recyklaci, což dělá i dnes, protože se to platí do ekokomu, platíte obecním systému, jenže dneska platí všichni. Bude opravdu tak efektivní, jak tvrdíte, tak spotřebitel nezaplatí víc. Já říkám, tady je dotaz. Rozhodně to zaplatí. Ano. Jo, ještě dotazy z pléna. Na pana Kliču, jestli existuje nějaká analýza, kolik se obce na Slovensku vynakládaly za littering, za zbytkové odpadu před zavedením této reformy, té změny a kolik potom, jo, jestli bychom měli nějaký srovnání. Robila sa analýza Inštitútu environmentálnej politiky. Nemám to v hlave, ale môžem sa dohodnúť, takže s pani Tylovou. Ja by som vám ju zaslal, aby by ste potom nejako rozdistribuovali. Ja myslím si, že proste ako zástupci akýchkoľvek samosprávy, tohle to je dosť klíčový argument, ktorý mi nejak môže vylepšiť jak kvalitu života a čistotu prostredí, tak samozrejme to provozní financování, pretože na to dávame dlouhodobě čím dál väčší množství i poměrné prostředky. Mm. No. A nebudeme se bavit úplně v těch obecných konceptech, ale takhle. Ono tam bude opravdu záležet hrozně na tom, jak ten littering máte tvořený. Protože opravdu je rozdíl, jestli jste malá vesnice, kde, když to řeknu, nejvíc zametají po zimě, protože se tam dává štěrk, protože jsou třeba v Národním parku. A náklady na littering se prostě schovají v tom, že tam zametají po zimě a musí dělat několik úklidů, čistit kanálový fusy a podobně, protože to ten drobný štěrk jako zaplní. Já to mám číslo. A rozdíl mezi tím, když je to obec, která je z mého pohledu, teda omlouvám se, cílem turistického ruchu, kde mají daleko více litteringu od těch lidí, kteří to i dávají do košů a přetékají, anebo dokonce to do těch košů ani nedávají. Jo, ale opravdu z mého pohledu se nedá říct, že u všech obcí to bude takhle, protože ty obce jsou v České republice, ale i na Slovensku hodně, určitě ve Štrbě mají úplně jiný náklady na littering, než na nějaký vesnici, která je někde nakonečný a v životě tam nikdo nepřijde. Jo. A Jirka Dlouhýca hlas ještě. Já, ale nevím, jestli pan Hůbka hlásil. Z vás dotaz vlastně od Tibora s Chrudimi, recyklační linka z IROP pro Pardubice a Chrudim pro 150 tisíc lidí vyčkává, řeší, co bude dál bez PET cené komodity v cyklu. To je dotaz a já ještě mám jenom drobnou k tomu komentář, protože jsem vlastně tohleto recyklování, zálohování, teďka pozorně jsem byl na dovolení v Německu, mimochodem německé láhve jdou vrátit u nás od piva a dostanete za kdybyste... Plechovka ne. Plechovka ne, ano, plechovka ne, ale celkově ten systém tam, co jsem viděl...
Ale co? Dobře, už jsme tady. Ale ještě je zajímavý tam sociální efekt, protože minimálně ty velký supermarkety vždycky u to, na, to, na ty flašky u, ty, u toho automatu mají buď to lísteče, že tam krabičku, kam můžete ten lísteček hodit pro sociální, ale jaksi na charitu. To třeba Lidl. Mám se, že tohle to v Čechách úplně fungovat nebude. Ale ty vidíte, že funguje to u nás, že se jakože môžete dať, keď nikto žobre, tak už som to viackrát zažil, že dostane proste plastové, normálne pite no, plastovú fľaši. Akože no, ale k tých ľudí mi, ja bych řekl takhle, kdybychom žili v ideálním světě a platil ten výpočet, tak si to vydělají na něčem jiném. Já vám odpovím, že v okamžiku, kdy to máte nějak spočítané na nějaký výkon a změní se vám podmínky, tak je zvýšená míra nejistoty. Prostě je, protože my nevíme, kolik Ekokom začne platit třeba za ty tvrdý obaly, které jsou taky v té separaci a taky je bude pak třídit. My nevíme, jestli se třeba spustí, a nejmenuji žádnou firmu, v nějaké naftařské firmě chemická recyklace a zvýší se hodnota toho zbytkového plastu. Pane Žiráku, chcete být s náma do. My máme objednanou blatničku a mohli bychom pokračovat v té diskuzi. Já bych rád šel, ale mám kromě 90-leté maminky ještě a vydrží, já mám taky. A musím jako taky trochu vidět rodinu. A dneska jsem měl končit teda ve 4 na MPSV s ohledem na abusus seniorů, takže... Vy právě čeho se bojí ty obce? Jestli je to jenom fakt ekonomika. To zdovolení končí. Děkujeme velmi pěkně. A rozloučíme se s online. Děkujeme. Opravdu.